Tak dámy a pánové, my jsme byli, já, tým a Kermit jsme byli dneska nebo včera u Jílkový v Máte slovo, s tím, že tématem toho byla válka na Ukrajině. Je to už po několikátý, co se tohoto téma řešilo. A teda, než to pustím, tak bych jenom rád řekl, že to je opravdu jako děs poslouchat některý názory těch lidí, ale je potřeba s nima jako počítat. A já než to pustím, tak jenom dám nějaký jako rychlej kontext na začátek. Úplně totiž původně to mělo být tak, že se mělo být křesla já. Potom měl být křesla tým a my jsme potom na začátku toho pořadu, respektive v ten den jsme tam přišli, zjistili, že tam není tým a je tam někdo úplně jako jiný. Takže jsme se nakonec domluvili, že já jsem nechal s otázkama mluvit jako Tima, který byl na to připravený výrazně líp než já. A my jsme potom měli s Kermitem nějaký zajímavý věci, který potom řekneme v průběhu jako celého toho pořadu. A já vám potom na konci této reakce řeknu, že mám pro vás dobré zprávy, protože jsem možná domluvil rozhovory s některými aktéry, které v tomto pořadu byly. Máte slovo, hezký večer, milí diváci. Lze s Ruskem vůbec dojednat mír? Zastavili by Putina západní zbraně dlouhého doletu? Hrozí rozšíření války dál do Evropy? A má Ukrajina se vzdát svého vlastního území, aspoň části? O tom diskutovat budou. Tak. Postoupení území Ukrajiny by vytvořilo nebezpečný precedens pro další agresory, varuje ministr pro evropské záležitosti za STAN. Dobrý večer. Dobrý večer. Ti, co eskalují a podporují válku, chtějí smrt. Tato vláda jde cestou smrti. Oponuje poslanec SPD z výboru pro bezpečnost. Dobrý večer. Dobrý večer. Užití západních raket na území Ruska může přispět k vytlačení ruské armády z území Ukrajiny. Je to tedy cesta k míru, zdůrazňuje bývalý generální konzul v Petrohradě a mezinárodní analytik. Dobrý večer. Hezký večer. Použití raket dlouhého doletu může být Kremlem podle zvolených cílů interpretováno jako existenční ohrožení, což by mohlo vést k širšímu konfliktu, namítá bývalý ředitel vojenské zpravodajské služby, generál v záloze. Dobrý večer. Pan Šandor. A za vás veřejnost? Hybridní hrozba ze strany Ruska je velmi vážná. Rusko ovlivňuje veřejné mínění i politické strany napříč Evropou, upozorňuje konzultant v oboru umělé inteligence z Uherského Brodu. Dobrý večer. Dobrý večer. Nepodceňujme Putina. Pokračující podporou Ukrajiny tady může hrozit třetí světová válka. Obává se důchodce z východních Čech. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak. Pane Bláho, tak s čím... Já tam dneska dám to vyjádření a probereme ho, jo, protože jinak tady budeme tři hodiny. Je to občas, upozorňuju vás rovnou teď, jakože to je fakt bolest poslouchat, jo. Jeho pramení, nebo proč se obáváte, že pokud bude pokračovat naše podpora Ukrajiny, tak může hrozit třetí světová válka? Tak já jsem rád, že dlouhý doletu zbraně už nebudou. Amerika řekla, že mi dodá, Německo taky ne. No, to zatím ještě jako? Teď ještě no. Úplně se nevyjádřili, no. Zatím jim dodají takže 130 já kilometrů. Toho, já se toho bojím teda. Kdyby se dodali ty zbraně dlouhého doletu? Já se toho bojím, protože... Tak prosím tě, Kermite, řekni nám, co to je zbraň dlouhého doletu. Co to je dlouhý dolet? Já bych začal tím, že se tady nebavíme o raketách dlouhého doletu. My se bavíme o raketách Storm Shadow a Atacms. A ani jedna z nich nesplňuje ani dolet středního doletu. A, takže že bychom se zase bavili o špatné semantice. To je zajímavý. Výborně. Takže bavíme se o raketách středního doletu.
Bavíme se o raketách krátkého doletu. Dokonce krátkého doletu, výborně. Děkujem. Bude třetí světová válka. Já si myslím, že každý chceme tady mír a ne válku. A hlavně chceme mír, aby neumírali nevinní lidi. To je můj názor. Mhm. Já? No, ano. No, tak mě je líto pana Bláhy, že se bojí, že se nechal vystrašit. Já musím říci, že říkat nebudeme zbrojovat a nebudeme pomáhat Ukrajinu, protože nechceme válku, je asi stejně logické jako říct, my nechceme déšť, tak nebudeme vyrábět deštníky. To je prostě absurdní. Putin vyhrožuje celému světu, vyhrožuje západní Evropě, vyhrožuje demokraciím. A my máme dvě možnosti. Buď to se nechat převálcovat, rozbít, zabít, rozstřílet, anebo bojovat. Já si myslím, že nemáme jinou volbu, než se nenechat tentokrát agresorem porazit a zastrašit, protože už to tady v historii Evropy máme a my Češi si o tom něco můžeme vyprávět, o Mnichovu. Jestliže se světové mocnosti rozhodnou nechat nějakou zemi uprostřed Evropy vykrvácet ve snaze zabránit agresorovi, aby postupoval, tak to nefunguje. Během několika měsíců či let pokračuje ta agrese dál směrem, který si ten agresor představil a předsevzal. Takže prostě snaha, že zastavíme válku tím, že necháme Putina vyhrát, je podle mě absurdní. Já s váma nesouhlasím. To je vaše právo. No a proč nesouhlasíte? No, já prostě bych dal část území a tu válku bych ukončil. To se to rozdává z cizího. Co kdybychom řekli, dáme část Moravy Putinovi, aby nebyla válka. To byste byl taky pro? Aha, no tak to se můžeme dohodnout. Jako, pardon. Jako, já jenom říkám, že bych dal část území. Už o tom se jedná. Zastavil bych válku. Nezastavil. Dáte mu Moravu a on si řekne o Prahu. Jo. Takhle to nefunguje. Říct agresorovi, my ti dáme kus své země a už dej pokoj, tak to skončí tak, že on řekne beru a za dva roky vyrazí znova. Já vám říkám, nikdy to jinak nefungovalo. Já říkám, nepodceňujte toho Putina. Já ho nepodceňuji. Já si myslím, že ho musíme zastavit. No, my ho naopak nepodceňujeme. Já bych chtěl jenom připomenout, že Putin už dostal Abcházii, Krym, Donbas a furt nemá dost. Mm-hmm. Jako Zelenský taky nemá dost. Jak dlouho budeme posílat zbraně a peníze na Ukrajinu? Dokud jak dlouho to bude potřeba? Bude Ukrajina ochotná bránit i naší bezpečnost krví vlastních obyvatel, tak jim samozřejmě budeme pomáhat. Musíme, protože... Tak, povídej, Kermete. Já bych se jenom tady, když je tady teďka hodně lidí na streamu, bych si chtěl udělat takový objektivní krátký průzkum. Čete jedničky do chatu, pokud byste Rusku odevzdali Ústecký kraj, a dvojky, pokud ne. No a tak to není úplně fér tohle, že jo? Protože Ústecký kraj je strašně mimetelný u nás. Chápeš? Proto se na to ptám. Hmm. Je to tak pade na pade, no. Jako v každém případě tady jde jako primárně o to, že ono je samozřejmě dobrý mít v tom případě názor, ale bohužel realita fakticky ukazuje to, že Putin se nezastaví na tom Doněcku, Luhansku. V momentě, kdybychom jako měli fakt jistotu toho, že dobrý, my necháme Krym a třeba, já nevím, Doněck, tak a bude klid, tak by to bylo skvělý, ale jediná bohužel jako situace, ve které teďko si myslím, že bychom byli safe, tak je opravdu to, kdyby teda došlo k nějakému vyjednávání. To vyjednávání by klidně mohlo fakt skončit tím, že by třeba Rusové získali nějakou část toho ukrajinského území, ale musel by se zbytek Ukrajiny prostě žijenout do NATO. To je asi jediná jako šance, ale je to celý samozřejmě takový výrazně jako složitější, než aby to bylo takhle jako easy, protože kdo ví, jak ta válka nakonec ještě dopadne celkově. No. Bolest. To je zelenský postoj, pane Bláho. Ale Zelenský nechce ukončit válku. Zelenský nechce ukončit. Nezačal. Tak, pane Bláho, Zelenský válku nezačal. Zelenský se brání. Pro boha, pochopte to. Zelenský nezačal válku a jediný, kdo může válku ukončit, je ten, kdo ji začal. Když zítra Putin řekne, končíme s válkou, tak do hodiny je po válce. Když Zelenský řekne, končíme s válkou, tak do hodiny je po Ukrajině. To je ten rozdíl. V listopadu bude do 40 hodin po válce. Dobře. Jo, to říkal Trump, Putin čeká na listopad, až budou volby, bude tam Trump a ten válku ukončí. Já vám zavidím vaši politickou předvídavost, já bych si to takhle netroufnul odhadnout. Já vám zavidím taky. Tak necháme pana... Tak možná než to pustím, takovou spekulaci. Můžeme se teď pobavit o tom, kdyby se opravdu stalo to, že by teda Trump jako řekl, že ta válka končí, za jak dlouho by ta válka skončila? Protože to není podle mě jako hodina den, ne? Takže fyzicky, jak se bude ještě dlouho válčit v momentě, kdyby se řeklo tak a konec.
den dva. No, pokud by došlo k opravdu ke kapitulaci celé země, tak ta informace proběhne extrémně rychle. Hlavně Trump nemá žádný nástroj, jak přímo ovlivňovat ukrajinské velení vrchní a vedení politické. Takže můžeme se bavit o tom, že kdyby Trump zastavil veškerou americkou pomoc a blokoval evropskou pomoc, tak určitě tu válku může ukončit tím stylem, že Ukrajina časem prohraje. Jasně. To je určitě pravda. A to je dlouhodobý proces potom. To určitě není 24 hodin. Okay. Poslance, prosím. Já si myslím, že co se týká dodávek raket dlouhého doletu, tak tam je evidentní, že tyto rakety potřebují nějakou navigaci a řízení toho svého cíle. To znamená, to řízení probíhá z nějakého centra NATO a to, že ty rakety budou umístěny třeba na Ukrajině, to je úplně jedno, kde budou umístěny, ale v podstatě může to být vyloženo jako napadení Ruska ze strany NATO. Takže v tom vidím to nebezpečí a dále vidím nebezpečí v tom, že Rusko změnilo včera v podstatě svoji doktrínu s tím, že se hodlá i proti konvenčním úderům bránit eventuálně jadernými hlavicemi. Takže z mého pohledu to je poměrně velké bezpečnostní riziko. Pokud by dopadly na území Ruska, ano. Hluboko vlastně na území Ruska. Vzhledem k tomu, jak ty informace postupně přicházejí, tak myslím si, že to je reakce právě na tu možnost povolení raket delšího doletu proti Ruské federaci. A samozřejmě já se lidem nedivím, že se toho bojí, protože nějaká eskalace do třetí světové války, možná i s jadernými hlavicemi, to asi nikdo nemůže chtít, jak si vážně. Tu jadernou válku, pane poslanče? Červená linie. Berete to vážně, tu hrozbu? A vy ne? Já si osobně myslím, že riskovat to, jestli zde budou dopadat jaderné hlavice, není to úplně to, co já bych si pane přál. Pane poslanče, prosím pěkně, berete to vážně? Myslíte si, že to je tedy jenom vyhrožování a že tedy kolektivní západ bude neustále překračovat linie a nebude se nic dít? No, prostřednictvím paní Jílkové, mezi vás ano. Pane poslanče, prosím, váš optimismus. Počkejte, to uzavřeme. Vy tomu věříte, berete to vážně, co říká Putin? Já si myslím, že je nutné brát všechny hrozby takovéhoto typu vážně a kdo to nebere, no tak třeba dopadne špatně, ale já bych skutečně nerad dopadl. Musím říct, a počkejte, teda, že mě a teď jenom, pane inženýre, a vy to vážně neberete Putina, když to řekl, že tedy by byl jaderný jednak je útok. To asi 148. hrozba. I případná porážka ruské armády na ukrajinském území není žádnou existenciální hrozbou, takže neberu vážně. Vy neberete vážně to, co řekl tedy Putin. Ne, neberu to vážně, teď. Je to teatr, to za prvé. To a za druhé, přes všechnu svou kritičnost vůči Putinovi, veřejně o něm říkat, že je schopen spáchat tak neuvěřitelný zločin, jako použít jaderné zbraně proti nejaderné zemi. To je hustý, to si ani já nedovolím, pane poslanče. To já vám gratuluju. Vy jste teda pěkný kremlobot. Ne kremlobot, naopak. Kremložrou. Vy jste hrozný nepřítel. Já si osobně myslím, že ti politici, kteří ten konflikt eskalují, tak to trochu ztratili oni právě. By měli nést odpovědnost za to, co tak dělají. Tak to je Putin. To máte samozřejmě pravdu. Jedině ale Putin. Já si myslím, já že tady máme politickou výměnu názorů, máme tady názorovou pluralitu. Pokud má někdo jiný názor než třeba vy, tak si myslím, že je celkem logické, že se o tom bavíme. A pojďme se posunout. Já si myslím, ano, že to je naprosto tak, legitimní. Poprosím pana generála. Tak já nevím, než to pustím, tak by mě jako zajímal chlapej názor od vás. Jo. Hele, takhle. Jaký máte názor na to strašení těma jadernýma zbraněma? A potom, dobrý, tak to je první, jo. Vnímáte to všichni jako úplně stejně, že to je prostě 150. Putinovo hrození tím stejným? Jo, a ztrácí to význam. Ok, dobře. Já bych tady znovu rád zmínil, co už jsem jednou řekl, je potřeba rozlišovat taktické a strategické jaderné zbraně. Jak taktická jaderná zbraň napovídá ten název, je určena pro taktické nasazení. To, že v těch válkách, které dosud probíhaly, se je nikdo nerozhodl nasadit, to je jedna věc, ale prostě to je taktický nástroj vedení bojové činnosti. Dobrý, a může to přeložit jako do normální řeči normálního člověka. Když se normální člověk zeptá, jestli Putin někdy je schopen použít jadernou zbraň, tak pořekneš ano nebo ne. Strategickou bych řekl určitě ne. Aha. U té taktické bych si ničím nebyl jistý, je to Putin, je to Rusko. OK. Ale je potřeba rozlišovat ty dopady těch zbraní. Ta taktická jaderná zbraň nemá rozhodně takový dopad. Já tomu rozumím, no to je prostě
bomba, že jo. Jako v každém případě, já to takhle, jo, mně přijde, že ta obezřetnost je trochu na místě a přijde mi, že zase jako přehlížet úplně všechny jako nějaký potenciální hrozby je špatně. Jo, že jasně, pokud je to Putin, pokud ti Putin hrozí po 150. tím stejným, tak to nebudeš brát asi úplně vážně, ale možná by bylo dobrý jakoby brát to v potaz, jestli mě chápete. Jo, že to je za mě naprosto jako relevantní hrozba, o které je potřeba se bavit. OK. Kerbe to něco řekne, jo, k tomu. Ale ve chvíli, kdy prostě hrozíš furt tím jedním a tím samým dokola, tak ono to ztrácí tu účinnost. No jasně. Jdeme dál. Prosím, bych se zkusil posunout, ale půjdu trochu do minulosti. Já jsem přesvědčen, že Západ, my podporujeme Ukrajinu způsobem příliš pozdě, příliš málo. A proto jsme se dostali dneska do debaty o těch střelách a takám, jestli je povolit nebo ne. Kdybychom dali všechno Ukrajincům v roce 2022, když na tom byli dobře, tak ten konflikt dneska mohl vypadat jinak. Já nesouhlasím s vámi, že ruská armáda bude bohužel že bude poražena na Donbase. Já nevidím žádnou sílu dneska, která by ji zastavila, protože je prostě v laufu, dej jim to bohužel dobře. A i kdybychom uměli dát Ukrajincům to, co potřebují, jakože to ani nemáme, tak jim nedáme tu bojovou sílu, která jim chybí. Tohle je problém. Řekněme si na rovinu, že podpora je správná, ale co uděláme pro to, abychom tu situaci zvrátili? Pane generále, my si tady můžeme povídat, co chceme. Ne, my se k tomu dostaneme, ale abychom se posunuli dál. Vy berete vážně slova Putina, že pohrozil jaderným úderem v případě útoku nebo i uvažování vlastně toho útoku nejaderného státu podporovaného jadernou mocností? Podívejte. Nebo je to teatr, jak jako, řekl pan jako inženýr Votáfek? Teatr bych to nenazval, nechtěl bych se dožít situace, kdy to praxe za nás rozřeší, jestli jsme měli pravdu nebo ne. To bych fakt nechtěl. Takže no, radši záleží, byste byl obezřetný. Tak obezřetnost je na místě, pokud jde o zvolbu cílů, na které by Ukrajinci ty rakety mohli posílat. Obávám se, že dneska všechny ty cíle vojenské už jsou buď vyprázněné, že ty Rusové nečekají na to, až to povolení dostanou a ty letadla stáhly. Úder na nějaké správní centrum v Moskvě by mohl být problém. Já nevím, co udělá. Přiznám se, že jeho přátelé, jako je Čína a podobně, by z tohohle vůbec nadšení nebyli a že celý svět v případě použití jaderné zbraně by se změnil zásadně, protože dneska máme asi 25 zemí, které mají zvládnutou technologii a vyrobí jadernou zbraň, když budou chtít. Dneska třeba není republika. Ano, přesně tak. Dneska není, no tak jasně, my to zvládneme. Ano. A dneska není cílem ten jaderný klub rozšiřovat. A použití jaderných zbraní je opravdu cesta do pravěku. Doufujeme, že se to nestane, ale měli bychom racionálně se dívat na ten konflikt a říct si to, co jsem říkal. Co můžeme udělat pro to, abychom to zvrátili? Ano, a tady vidím příliš málo. Pan Trávníček, prosím, no, co jsem. Můžeme udělat? Já si myslím, že tady tyhle ty hrozby... Já tak tomu jenom doplním jednu věc a to je to, že mně prostě přijde, že naprostá většina lidí si pod pojmem jaderná zbraň představí další Hirošimu. Nebo něco podobného. Je, že lidi podle mě se nedokáže představit to, že existují ty taktický nebo ty druhý strategický? Comebacku. Taktický. Jakože prostě menší typy zbraní, které nejsou o radiaci, ale prostě o nějaký jako ráně. No. Na konkrétní síl. Hirošima nebyla o radiaci. To je tam strašně velká škála těch jaderných zbraní. Máš Aha. taktickou, to máš třeba příklad, že v Litvínově je prostě výrobna benzínu, tak to prostě schodíš na Litvínov a ten Litvínov to prostě smaže z povrchu zemského, včetně té rafinérie, která je jako strategický cíl pro tebe. Aha. A když potom máš tu strategickou, tak to ti prostě smaže Prahu i s jako středočeským krajem. Jo, tak to je ten velký rozdíl. No. OK. Děkuji. Pokračujeme. Ty, které z Ruska přicházejí poslední 2,5 roku, tak jsou prostě plané pořád nějaké červené linie a tak dále. V zásadě je to součást té takzvané hybridní války, která tady byla již zmíněna vlastně v úvodu, kdy byl citován to moje vyjádření. Rusko se snaží prostě podkopat západní společnost. Bohužel některé strany, jako tady třeba strana pana poslance Kotena, na to naskakuje, zneužívá toho a potom někteří občané, jako třeba tady pan Bláha, se bojí toho, že by mohla vypuknout třetí světová válka. Já si to nemyslím. Já si myslím, že máme Ukrajinu podporovat.
co to nejdál jde. Ukrajina samozřejmě se musí ale rozhodnout sama, jak ten konflikt dál povede, ale nemůže to říct Západ, nemůže Západ přestat ty zbraně tam posílat. My musíme naopak Ukrajinu podporovat, co možná nejdéle, co možná nejvíc, a podporuji určitě, abychom tam dodali i střely toho dlouhého doletu. A chci jenom upozornit, že Ukrajina nezasahuje civilní cíle, Ukrajina zasahuje vojenské cíle v Rusku. Na rozdíl od Ruska, která zasahuje ty civilní cíle na Ukrajině. Tak já bych nechala pana poslance, zda je tedy pod vlivem ruské propagandy. Já si dovoluji tvrdit, že v tom případě by musel být i náš pan prezident Petr Pavel pod vlivem ruské propagandy, protože v rozhovoru pro New York Times při své účasti na Radě bezpečnosti OSN tak prohlásil, že je důležité začít jednat o míru, protože to válečné úsilí k ničemu nevede. A v podstatě to, že za jakou cenu, pokládal si tu otázku, za jakou cenu, jestli teda polovina ukrajinské společnosti bude po smrti a tu Ukrajinu nebude mít kdo jaksi obnovovat. A my se tady musíme zcela legitimně položit otázku, kolik tedy Ukrajinců ještě zbývá, protože podle posledního sčítání lidí, které proběhlo někdy v roce 2001, Ukrajinců bylo 37 milionů, pokud odečteme Donbas a ty lidi, kteří se tady hlásí k té ruské národnosti, tak máme nějakých 25 milionů a v případě, že z těch 25 milionů polovina zemře na frontě, tak skutečně pro tu Ukrajinu to bude naprosto likvidační. A já si tedy přesně... Já tady doplním, pokud vím, tak tohle to není pravda, protože do toho průzkumu oni počítají akorát lidi, kteří jsou na Ukrajině fyzicky, ne? Tam nejsou započtení uprchlíci, kteří jsou v okolních státech. Je to tak, že jo? Je to tak a hlavně yes. On tady argumentuje... Argumentuje daty z roku 2001, je rok 2024. A i tak ty data nejsou správný. V roce 2001 měla Ukrajina 48,5 milionů obyvatel a než začala válka 2021, tak měli 43 skoro. No. 44 skoro. Jako takhle, určitě se můžeme bavit o tom, že Ukrajina bude mít veliký problém s takovou tu aktivní, produktivní skupinou. Jo, protože spousta těch lidí samozřejmě opustili Ukrajinu a šli někam jinam, ale tohle to je spíš jako problém, který se bude řešit pravděpodobně jako po válce dlouhodobě. Jo. Válná většina se jich nebude chtít vrátit zpátky na Ukrajinu. Hele, toto je právě velká otázka na lidi jako takový. Já jsem s nějakýma Ukrajincema mluvil, který třeba jako žijou v Čechách a jsou tu lidi, kteří se vracet nechtějí a jsou tu lidi, kteří jako jsou ochotní úplně v pohodě se vrátit zpátky a pomoct prostě jako zemi. Takže bude to asi hodně člověk od člověka a je to podle mě celkem pochopitelný. No. Jako já nevím, člověk, který ti prostě během okupace utekl z Čech do Ameriky, jako Čech ti myslím, tak ten taky se asi nebude vracet zpátky do Čech. No. Když to je samozřejmě jako špatný porovnání možná. Tam záleží, kam si měl tím vrátit. Okay. Já jsem včera viděl nějaký příspěvek od Vítka, kde říkal, že 1/5 cirka Ukrajinců se chce vrátit zpátky. No otázka se vrátit zpátky, že jo? No. No určitě je to odhad. Jako já bych spíš řekl, že to bude taková kontinuální menšina, která se bude u nás, jako, která se u nás zabydlí a bude tady prostě už fungovat. No. Zase na druhou stranu, my máme jako velikou výhodu v tom, že naprostá většina těch Ukrajinců, kteří tady bydlejí, tak jsou produktivní lidi a nám to extrémně pomáhá na trhu práce. Jo. Menšina? No menšina, tak rozhodně jich je míň než Čechů do hajzlu. Já nevím, jak to vychází v Čechách? Největší menšina v Čechách jsou Slováci, pak Ukrajinci a pak Vietnamci, ne? Ne, naopak, Vietnamci jsou víc. Vietnamci a pak Ukrajinci, ok. Pak jsou Ukrajinci a pak jsou Řekové. No se to těžko porovnává kvůli tomu, že v přisčítání lidu je stále národnost nepovinná kolonka. No. Ano, taky. Taky špatně. Stejným způsobem jako pan prezident Pavel si kladu ty otázky a vzhledem k tomu, že pan prezident byl
generálem, byl náčelníkem generálního štábu, byl ve strukturách NATO, tak já bych mu celkem věřil tady v tom. Dvě poznámky? Ano, pojďme k tomu panu prezidentu. Pro mír, pane poslanče. No. Pan prezident je tady pro mír, pan Bláha je pro mír, všichni jsme tady pro mír. A snažíme se toho míru dosáhnout jedinou realistickou cestou. Vytlačit ruské agresory z ukrajinského území. Ano, ale já si jenom dovolím, že právě pan poslanec Koten upozornil na slova pana prezidenta Pavla, který za A řekl, jestli by to v tom smyslu, jestli by to bylo vítězství, kdyby prostě byli Ukrajinci lidsky zdecimováni. Ale potom vlastně řekl, že konec bude někde mezi. Že vlastně může, že jim pomáháme tak pomalu a pozdě a nedostatečně, jak říkal pan generál, může být, že díky této naší nedostatečné pomoci se nepodaří Putina vytlačit z Ukrajiny a bude nakonec muset být přijat nějaký kompromis. Ale o tom, kdy ten kompromis přijmeme, o tom nechme rozhodnout ukrajinský národ. My jim do toho nemáme co kecat. My bychom měli plnit naši povinnost člena OSN a pomáhat oběti agrese. My přeci nemůžeme připustit, že někdo, kdo si... Já na tohleto odpovím v jedné věci. Tohleto byla jedna z mých otázek, kterou jsem nestihnul říct, a to je to, proč se v Evropském parlamentu přijímají ty rezoluce, které jsou jako o ničem, a nedělá Evropská unie opravdu nějaký pakty, které by mohly té Ukrajině reálně pomoct. A já jsem se potom o tom bavil s panem Dvořákem a ve strašný zkratce jsme se domluvili, že přijde na rozhovor, na stream, se o tomhle tom pobavit, protože já bohužel musím v tomhle tom být na straně Filipa Turka, kde mám fakt pocit, že se v Evropském parlamentu, radě a komisi prostě schvalují věci, které jsou úplně na hovno, jenom proto, aby se nějaký schvalovali. Tak mě jako strašně teďko zajímá, jestli to opravdu jako někde jako nějak pomůže nebo ne, protože to je takový hrozně zvláštní a nemělo by se to dít, zvlášť dva roky potom, co ta válka už tu jako dlouhodobě je, no. Je to symbola směřování. Jo, tohle já chápu, ale myslím si, že po dvou letech války tak schvalovat něco, jako je symbol a směřování, je fakt hovadina. Jo, že děláme to strašně pozdě a myslím si, že už jsme dávno měli jako být o 20 levelů dál v rámci potlačování Rusů v tomhle konfliktu anebo jako nějaký reální podpoře Ukrajině jako takový. No. Já bych teda určitě řekl, že i tahle ta na první pohled bezzubá rezoluce má nějaký politický význam. Prostě je to úloha politiku vydávat takovéhle rezoluce. A zrovna Evropskou unii v tuhle souvislosti bych zmínil, nepřipravuje se teď aktuálně půjčka 35 miliard euro pro Ukrajinu, která má být splácena z výnosu ze zamražených ruských... Jo. Těch aktiv, pardon. Jasně. No. Jo. Majetku, ruskou majetku, pardon, mi podle slovo. Já to chápu, já bych to jako doplnil. Já těm neříkám, že ta rezoluce je úplně jako ze 100% špatná. Jo? Jsou tam třeba jako zajímavé věci, jako je třeba to, že by se začaly používat ty rakety Taurus, což jsou Němci a... Švédové, děkuju. Jo, a chápu to. Mě akorát u té rezoluce obecně vadí to, že rezoluce není závazná a je to fakt jenom jako nějaká diplomatická domluva. A myslím si, že zrovna u takovejhlech témat bychom měli být si jako ty místí a říct, takhle to bude, a ne prostě takhle by to mohlo být. Dobrý, to je všechno. Ty svévolně začne válku sichra proti suverénní sousední zemi. Jo, já abych tady ukončil ty otázky, že jsem tlustej. Jo, prosím vás, já jsem za posledních rok a půl přibral 14 kilo. A logicky jsem nebyl schopný si koupit nové košile, protože jsem nepočítal s tím, že bych potřeboval teďko jako jít ty vole koupit si nové košile. Jo? Takže tyhle ty košile jsem si kupoval, když jsem měl 63 kilo, teďka mám asi doma 70. Takže ano, jsem tlustej a jsem rád, že konečně mám nějakou normální váhu a taky půjdu ty vole vymlátit do gymu a pak vás všechny zmlátím. Zmrdi. Je to, že nemá peníze na nové košile, musíte poskytnout cenu. Prosím tě, ty vypadáš, aby ti bylo 12. Já tak vypadám pořád, ale já to nemůžu. No právě, tak ty si vůbec nesměj, kámo, prostě. Doslova, kdyby si, ty vypadáš, kdyby si vylezl prostě z takového toho divadelního kroužku. Petře, já se tady snažím nahnat nějaký peníze, aby ses měl prostě líp teďka před Vánocema a ty mě tady zjebeš za to, že chodím do ochotnického divadla.
přeskup si priority laskavě. Jinak čet Petr není tlustý, ta češka kamery to zkresluje. No, jestli někdo má právo říct, my už válčit nechceme, my už nechceme nechat zabíjet ministře, naše lidi. Ale jde o to, že pan prezident Zelenský teď zrovna... Ale jedna... Jílková, pán, dobře, Jílková je krásná, kámo, to je správná, kvalitní, vysoká žena. Jedná s panem Bidenem a chtěl by více zbraní, chtěl by zbraně toho dlouhého doletu. Zatím tedy dostal od Američanů, dnes mu bylo přislíbeny rakety v doletu 130 kilometrů. Klouzavé bomby, pardon, víte, pane generále, já, že se učím, ne vždycky ty zbraně, ale jde o to, jak chcete to Rusko porazit. Když nebude mít ty zbraně dlouhého doletu. Ale já ho chci porazit a proto si myslím, že by mělo mít ty zbraně. No, ale to nezáleží na vás, že? No, na mě to úplně nezáleží. Takže ale... jak? Já se vrátím ke slovům pana prezidenta. Pan prezident je samozřejmě voják a pragmatik. Takže říká a má pravdu, že může se stát, že celý ten konflikt skončí nějakým kompromisem, kdy Ukrajina přijde o část svého území. Znova říkám, my s mnichovskou zkušeností bychom tomuhle rozhodně neměli tleskat. Stát se to může, ale to zásadní, co tady opakuju, už po druhé, protože jsem to byl před půl rokem, není to nikdo jiný než Ukrajina a Ukrajinci, kteří mají říct, my už nechceme bojovat, už nechceme umírat, nám je naše země vlastně ukradená, ať si ji Putin vezme. Já si neumím představit, že dokud tam bude jeden živý ukrajinský chlap, že se tohle stane, ale to je jiná věc. My nejsme ti, kteří máme říkat, Ukrajinci, prosím vás, už nebojujte, vzdejte se Ukrajino, dejte se Putinovi, aby se mohl vyzbrojit. Pan generál chtěl říct, že je samozřejmě otázka. Já to jen pustím. Jeden z důvodů průserů je kromě Ameriky pomalu všechny země. Nemá ani 3% ve financování armády, což mají podle smluvních podmínek na to mít. A proto tam to tolik nadával. A když nadával za funkci, tak je dokopal zvednout rozpočet. Jo, no jasně, jasně. Já jsem tím jako naprosto souhlasil. Mají to být dvě, ale jako ono to reálně by mělo být výrazně víc. No. Kolik těch raket Ukrajina může dostat? Zda vůbec ten počet bude dostatečný k tomu, co bychom chtěli. A Rusko je a zda, přesně tak. A zda tomu bude následovat nějaký pozemní útok. Totiž to, co se odehraje na Ukrajině, se odehraje na té východní frontě. Tady si myslím, že je největší problém. A že všechno to ostatní tomu může pomoct nebo nemusí, ale ta fronta východní, ta je rozhodující. Tam se bohužel Ukrajině nedaří. Je to prostě reálný fakt, který bychom měli vnímat. Já s váma souhlasím, že jim nemáme co nařizovat, jestli se mají vzdát nebo ne. Na druhou stranu požadavky, že Rusko se musí stáhnout, jsou nereálné, protože jsem ještě neviděl zemi, která prohrává konflikt, a to není nic proti Ukrajině, že by si diktovala podmínky. A teď je otázka, a pan prezident o tom mluvil, co znamená, co si představím pod vítězství. Vítězství Ruska, že by... aspoň podle mého názoru, svrhlo Zelenského, změnilo demokratický systém nebo pobylo Ukrajince, asi nepřipadá do úvahy. Ale že kousne kus ukrajinského území, to se v tuto chvíli zdá velmi pravděpodobné, protože nevidíme žádnou sílu, já ji nevidím, která by toto v tuto chvíli mohla změnit. Jestli někdy do budoucna, to bychom věštili z koule, ale souhlasím s tím, že to je na těch aktérech, je aby se rozhodli, aktérech, jestli ten konflikt ukončí nebo ne. Já se vám teďka přiznám tak... jedné velmi zrádné myšlence. Jo. A... Já, že to pustím, tak se teďka jenom chlape zeptám. Okolo těch raket dlouhého doletu, je to něco, co by dokázalo jako Ukrajině v té válce pomoct tak moc, že bychom mohli říct, že by mi začala mít převahu? Jakože velkou převahu? No, vem si to... tím skladem, co jsme řešili. Jasné, naposled, no. Ten velký výbuch. To byl jeden a představte, že by to byly třeba stačí další 2-3, tak už jsme na nějakých třeba 20% spotřeby ruský munice ročně. To už je věc, co ti frontou zahýbe. Jo. Zároveň se mi to povolíš používat. Jo. Já to vnímám tak, že jim povolíš používat rakety dlouhého doletu nebo středního, to je úplně teďko jedno jakého doletu, na vojenský cíle. Spíte otázku, kdy budete rakety navádět? To je úplně jedno. Ne, vážně. Já jako chápu, že to je otázka typu, že to budou navádět Američani, protože budou mít jako nějaký systém a tak dále, ale to je fakt to je úplně irrelevantní. Tady bych oponoval,
oponuje. Je potřeba říct, Ukrajina opravdu nemá systém na detekci cílů, jejich vyhodnocování, zaměřování. Opravdu, pokud se bavíme o útocích stovky kilometrů hluboko v Rusku, tak ta data musí sbírat někdo jiný, typicky Američané. Což prostě je něco, co asi opravdu americká vláda nechce udělat. Jo, takhle. Tak tohle jsem třeba fakt nevěděl. Tohle takže... není určitě problém jenom Ukrajiny. Třeba aha, tohle teď řeší Polsko, které nakupuje americké raketomety HIMARS a nakupuje k ním právě taky střely s doletem ve stovkách kilometrů. A Polsko samotné taky nemá schopnost získat, identifikovat ten cíl, najít ho, vyhodnotit, prioritizovat a zničit. To je strašně náročný proces, který vyžaduje mimo jiné třeba satelity, jak tady píšou lidi v chatu. Jo, no, takže a víme, samozřejmě tady... Amerika ti přístupně satelitům nedá tím pádem. No je to zase o těch červených liních, na které my si hrajeme a o tom, že jestli už to není přímé zapojení do války, když vlastně obrovskou část toho kill chainu zajistí Američané. Chápu. Jestli prostě, když to tlačítko nakonec zmačkne Ukrajinec, jestli říkáme, že to provedli Ukrajinci, když ale klidně polovinu té samotné práce provedli Američané. To tak... už se ale děje od začátku války. Jak bombardování Krymu těma atakem, z který už dostali i Storm Shadow, tak to vždycky bylo tak, že Američani vytipovali cíle pomocí satelitů. I teď jsem přesvědčený, že teď, když si otevřu radar, tak kolem Ruska bude lítat nějaký výzvědný letadlo NATO, který bude zkoumat cíle. To je určitě pravda, ale sám si zmínil Krym, teď se bavíme o Rusku. To je zase naše další červená linie, kterou jsme si nakreslili. Ne, já to chápu, já to chápu. Prostě je to strašně jako velká politika, kde teda už jako začíná to být přímý zapojení na to, do té války jako takový, chápu. To chci popřít, určitě to není, není to přímé zapojení, to jenom ti naši proruští spoluobčané tvrdí. Já říkám nepřímé. Jo, pardon. Nepřímé, jo, ale chápu ale to. Ano, i když nepřímé, tak to není poprvé. Už se to děje celou válku, tady jediný rozdíl je ten, že se to děje na ruském území a nikoliv ne na ukrajinském území. Jasně. Ten Krym vyšachovali díky tomu, že Spojený stát americký pořád uznávají celistvost Ukrajiny, včetně Krymu, takže to je pořád jejich území a na své území zasahovat těm raketama můžou. Jo, navíc zpravodajské informace o různých skladech a tak dále, tak proudí na Ukrajinu se západních zemí už hodně dlouho. Jinak, kdyby to někoho zajímalo, tak tady, když tak máte od sídla ten spending člen na to. Je to děsivý to vidět, no. Že Lucembursko dává 0,72, okamžitě bych je vyhodil. No, jako... A když si vezmu, že Lucembursko je plus minus jedno velké město, tak... Jako, ať se říká Trump, ať se říká každý o Trumpovi, co chce, ale fakticky to, že se šlápnul jako na ty členy, aby začal něco dělat, tak je naprosto v pořádku. Jo, že prostě tady si říkáš, my se to úplně vykašlali, všichni. To je úplně šílený. Speaking of Trump, tak právě před chvílí skončila schůzka Zelenského s Trumpem. Myslím si, že její výsledky nepotěší nikoho v Rusku. Dohodli se? Tak to je těžko odhadovat z těch pár věd, co potom jako zhodnotili, ale zní to spíš, že se dohodli, než že se nedohodli. OK. My už máme 2%. No, hele, takhle. Já teďko zkusím jako vysvětlit můj point a tady mi teď tak kolega doplní, jo. Já to vnímám tak, že my jsme měli dávat 2% v momentě, kdy byl mír. Takže my jsme měli dávat 2% před 20-15 lety. A teďko, v momentě, kdy se všude zbrojí a ve světě jsou dva ohromní konflikty a hrozí, že budou další, tak bychom měli být minimálně někde na úrovně Polska spíš vejš. Takže Takhle to vnímám, že my bychom teďko jako měli být všichni, ne my jako Češi, ale všichni bychom měli být někde tady na třeba těch 3, 3,5. Na to nejsou prachy? Ne, na to prachy jsou, akorát priority jsou někde jinde. Ono je trochu irrelevantní, kolik dáváš jako procent HDP, tam jde o to, kolik jako procent ze svý celkový armády jsi schopný tím držet v provozu. No, jasně. Státy nemají tak velký rozpočet na armádu kvůli tomu, že by jí měli tak absurdně velikou poměru, kolik za to utrácí, ale kvůli tomu, že obrovská část té armády je jako ve stále provozu schopná. Absolutní opak toho je Rusko. Máš vůbec točný, kolik je to peněz? Peníze jsou. Přestaň mi říkat, že na to nejsou, peníze nejsou. Peníze jsou, akorát priority jsou někde úplně jinde. Petře, ale co matky samoživitelky? No, nebo třeba důchodci, přesně tak.
Jako, sorry, peníze jsou. V případě, že by byla priorita zbrojit, tak to úplně v pohodě zvládneme. Jo, akorát by to prostě zvládnout nechceme. To je ten rozdíl. A samozřejmě naprosto jako chápu to, že aktuálně skutečně jsou priority někde jinde, protože povodně a mnoho jiných problémů. Pochopitelně. Pokračujem. A nevím, jestli to smím jako ministr české vlády říct, ale já si umím představit situaci, že Ukrajina přijde o část svého současného území v rozporu s Budapešským memorandem a v rozporu se všemi dalšími vyjednávacími procesy. Za předpokladu, že by cenou za to bylo, že Ukrajina neprodleně vstoupí do NATO. To znamená, to, co už je Putinovo, zůstane Putinovo a dál ani krok. Proč to říkám? Vím, že je to velmi radikální, ale jde o to, že když teď se smíříme s tím, že on si vezme kus Ukrajiny a tím to jakoby končí, tak ono to tím neskončí. Za 2 nebo za 3 roky tu máme další marš směrem Kyjev, Bratislava, Praha a tak dál. Putin neskončí tím, že získá to, co má teď. To si já opravdu nemyslím. Podívejte, Bachmut, 80-tisícové město velikosti Havířova, dobíjeli 9 měsíců. Podívejte se, co se stalo, když Ukrajina vpadla do Kurska, když tam prošla, tam žádní vojáci nejsou. Nedémonizujme se. Mladý muž tady demonizuje Rusko, že Putin ovlivňuje celou Evropu, když to přece není pravda. Ohrožuje. Já jsem řekl ovlivňuje. No vy jste řekl ovlivňuje, já říkám neovlivňuje, ale ohrožuje. Takže ne, to byla reakce na pana Travníčka. Nechme lidem jejich mozek a říkat někomu, že mluví jenom, že je ovlivněn Putinem, mi přijde trochu nefér, protože lidi se mají právo bát. Proč by se neměli právo bát? My jim máme říkat, nebojte se, protože není čeho. Ale dejte jim taky záruku, pane ministře. Ale pan Bláha přesto říká, že je čeho. Já si nedůvodu představit. Ale já teda jenom doplním k tomuhle jednu věc, kterou jsem chtěl jako během celého toho rozhovoru i říct, tak je to, že mě docela sere to nálepkování. A ono je strašně jako vtipný se tady říct, že někde je proruský, proukrajinský, že to je dezolát a tak dále. Ale tohle to je přesně ta retorika, která lidi jako tolik rozděluje. Takže dobrý, pán se bojí, v pohodě. Nebudu to asi úplně jako brát, jak to vysvětlit, jako v potaz, ale je to jeho, je to jako jeho názor. A co, kámo? Chápete mě, chlape, jak to myslím? Já bych se tady určitě odkázal na ta vyjádření, co slyšíme, ať už třeba od polských představitelů, ať už civilních nebo vojenských. I z Finska se něco podobného slyšel. My se Ruska musíme bát. To, že my pozorujeme, jak se mu nedaří u Bachmutu, to je jedna věc, ale to je nějaká jejich speciální vojenská operace. Kdyby Rusko vyhlásilo velkou vlasteneckou válku 2.0, tak to bude vypadat nepředstavitelně jinak. A Rusko opravdu je hrozba pro nás, jako celou Evropu. Jo, takže ty to vnímáš ještě jako daleko víc pesimisticky než Šandor. Okay. Já neříkám úplně pesimisticky, ale prostě buďme realisté, buďme připraveni. No jasně. Nenalhávejme si, že všechno bude krásné, že Rusko je neschopné. No tak tím pádem jako je problém samozřejmě i na té naší modré straně, kde prostě všichni, co jsou jako proti něčemu, tak jsou pro ruský a to je taky špatně, podle mě. Tráva bavila zelenější, Ukrajina vyhlásila válku a to tady nikdo jako neříká. My se čistě bavíme jako o tom, že to, že někdo má jiný pohled na věc a teďko já neříkám, že ten člověk je informovaný, má jiný pohled na věc, tak to za mě z něho nedělá prostě jako odpad společnosti. Jestli se chápem. Jo? A naprosto jako chápu, že Koten z SPD tak je schopnej tyhle ty lidi oslovit, protože on prostě jako vnímá ty lidi a vnímá, že se bojejí a používá tu retoriku. SPD v tom jako je hodně silný a funguje jim to. Prostě ty nebudeš nikdy mít ve společnosti jako jeden jediný názor, protože takhle prostě lidi nefungují. No. Jenom pro info, polovina surovin, co Rusko použilo na výrobu zbraní během druhé světové války, byla dodána od spojenců, takže ta jejich vlastenská válka by dopadla prohrou pro ně bez spojenců, ale surovin od nich? Určitě, to je pravda. No jasně. Já to teda vnímám tak, že kdyby to Rusové jako fakt chtěli vyhrát, tak by museli dostat pomoc třeba od Číny nějakou válkou. Ale jakože respektive pohromu. Takhle říct, že by to dopadlo prohrou, je asi hodně odvážné, ale vypadala by ta válka jinak, určitě, to je pravda. Ty by se bylo to schopný říct ve 30. letech u nacistech, že mají nějaký názor a tě respektujeme? No a teďko jako co na to mám jako říct? Nevím, co na to mám teďko říct. Jako to, že se vyprofiluje nějaký názor jako do budoucna, že prostě byl jako extrémně špatný, tak znamená, že ti ho mám zakázat říkat? Chápeš? Jako to je podle mě úplná blbost prostě. Jako máš jiný pohled na věc a teďko samozřejmě jako zkušenost a čas ukáže, jestli to je realistický nebo není to realistický, rozumíš? Petře, prostě řekně, že ne?
Tak já tě zkusím dát jiný příklad, jo? Komunistická strana. Teďko aktuální moderní komunistická strana. Jo? Ty můžeš říct, jako mladý člověk, že potom, co si teda prostuduješ, jak funguje socialismus, komunisti a tak dále, že to je dobrý nápad a že bychom se měli vzdát kapitalismu a přejít na socialismus. No ale člověk, který je edukovaný a má o tom nějaké informace, anebo v horším případě to zažil, tak ti řekne, ne, je to sračka. Chápeš? A to je v pořádku prostě podle mě. Jako ono zase je totiž pravda, že v momentě, kdy jsi edukovaný, tak podle mě stejně dojdeš jako do nějakého jako bodu, kdy máš jako pár možností, jak tyhle ty věci vyřešit, že jo. Pak mi dál. Jak to mám 2 hodiny. Pardon. Když Ukrajině dáme rakety dlouhého doletu a teď jedna přistane v Moskvě, co se bude dít? Co by se dělo? To samé, co když přistávají ruské... Takže dneska, Putin, je to, dneska, Putin to přejde jenom. Takže Zelenský Ukrajina to je Rusie. Já to dám jenom jako doplním, pokud vím, tak na Moskvu spadlo jako hodně dronů a zatím se nic nestalo, ne? Zásadního. Podstatná věc je to, že ani jedna z těch raket, o kterých se tady dneska bavíme, do Moskvy určitě nedoletí. Vysvětle? No, protože prostě nemají ten dosah. A takhle z doletí 300 km a Schermstadou doletí 250, myslím. I Taurus má dolet, jestli se nepletu 500 km, to je prostě nerealistické z území, které ovládá Ukrajina. Jo, chápem. Moskva je tak daleko, že tam prostě nedostřelíš. Mhm. Že to je úplně i když stále slyšíme, že říkají rakety dlouhé doletu, bavíme se reálně o střelách, ale stále se bavíme o velmi krátkém až krátkém dosahu. Mm-hmm. ETKMS je velmi krátkého dosahu, ty další jsou krátkého dosahu. Ok. No. Můžeme. Ej, počkejte, jaký je rozdíl mezi tím, že padají bomby na Kyjev a když by spadly na Moskvu? To nám nevadí? Ano, ale vy se neobáváte, ne, že by tedy dopadly, já nevím, třeba ve Finsku nebo v Estonsku? Ne, to se opravdu neobávám. Uvidíme. Já ne, se hlavně dobře neobávám té jaderné reakce, protože Západ řekl Putinovi velice jasně, že pokud použije byť taktickou jadernou zbraň, tak zemře on a jeho nejbližší okolí. A ruská armáda bude zničena útokem natovských raket a letadel. Takže jediný, kdo se obává, je Joe Biden, který váhá toto těm, jak si... Proto naše blahosklonost a taková, řekněme, lehkovážnost, že se my neobáváme, my skutečně jaksi konfrontuje s tím představitelem nejsilnější země, která případnou ruskou reakci by na svých bedrech nesla nejvíce. Ano. Tak pojďme, prosím. Tak já mám dotaz na pana poslance. Já mám pocit, že vůbec nereagujete na argumenty pana ministra, protože to, co se snaží celá naše strana říkat, je, že nějaký rizika spojený s tím, co říká Putin, prostě nemůžeme brát seriózně vzhledem k tomu, kolikrát v minulosti lhal. Sama si dokážete si vzpomenout na případy, kdy vyhrožoval jadernýma zbraněma, že zaútočí na nějakou zemi NATO. A já se teda ptám, kolikrát ještě musí Putin lhát, zabíjet nějaké lidi nebo udělat nějakou další zvěrstvo, abyste si teda řekl, že nemá smysl strašit voliče, případně vaši voličskou skupinu a uchopit, že teda musíme jednat pragmaticky, jak říká pan ministr. A nebrat tedy Putina vážně. No přesně tak, ano, protože já sám jsem... Nebrat jeho výhrušky vážně. Nebrat vážně jeho výhrušky jaderným útokem. Výhrušky, prosím. Takže pokud si to chcete vzít na vlastní odpovědnost, samozřejmě nikdo vám nebrání, ale myslím si, že odpovědností politiků je nezavléct svoje země do války. To si myslím, že je evidentní. Dále bych rád řekl, že co se týká jednání o míru, tak samozřejmě zatím tomu brání rozhodnutí Rady bezpečnosti Ukrajiny, kdy tedy si vlastně prezident Zelenský zakázal jednat s Vladimírem Putinem o nějakém mírovém uspořádání. Takže to je první věc. Já jenom, že pan prezident Zelenský už jako uvažuje, že by třeba v listopadu, ale teď je problém, že Rusko ústy Dmitrie Peskova řeklo, že o míru bude jednat pouze, když dosáhne svých cílů a bezpečnostních záruk. Takže to znamená, že já si myslím, že ta Ukrajina... tanečky tady ty to taky neberete vážně. Jestli to je virtuální nebo není, tak to samozřejmě se ukáže, až začnou dopadat na západní svět v podstatě rakety nějakého dlouhého doletu. A jenom budete pokračovat, prosím, pokud vy se... Jeden týbek pod tebou, já vás asi možná řeknu, tak to jsem já, Tim, tuhletu paní znám a zapněl jsem podkratě. Toto jsou chlapi z jednoho filmového projektu z Ukrajiny. Tenhle ten týpek je mladý ODSák, tohle to je nějaký Timův debatní kamarád a tenhle týpek je Kermit. A zapomněl jsem někoho? Tohohle toho kluka neznám.
Zapomněl jsem mladýho piráta, ale on tam není vidět teďka na týhle. Jo, mladý pirát tam ještě je, kámo, je. Ten je dole schovaný. Ano, přesně tak. Neobáváte tedy toho, co říká Putin, tak proč třeba právě americká nebo administrativa Bílého domu zvažuje a nepovolí ty zbraně dlouhého doletu? Tomu máme, nebo k tomu ano. Oni mají nejméně dva důvody. Jeden je krátkodobý, a to, že tam probíhají volby, nebo že se chystají k volby. A oni neudělají nic, co by jim mohlo ubrat nějaké procenta hlasů. To zná, že si na nějakých fokus grupech změřili, jak by na to voliči reagovali a neudělají nic, čím by Harris snížili šance na vítězství. A druhý, a ano, to je tradiční postoj americké strany. Oni, když zvažují i vítězství třeba v jaderné válce, tak to riziko, že by ty bomby dopadly na americká města a zničily by několik amerických měst, tak je pro ně velice citlivé. Prezident Kennedy se svých generálů zeptal, jste schopní mi během karibské krize zaručit, že žádná bomba k nám nedopadne? Oni řekli, to nejsme schopni. My jsme schopni vám zaručit, že tu válku vyhrajeme, pane prezidente. Ale to, že nebude žádný mrtvý na naší straně, to nejsme schopni zaručit. A prezident Kennedy se tehdy rozhodl, že použije nejadernou verzi, ale prosím pěkně, on Rusům neustoupil. On neřekl, tak si tam ty rakety nechte. On udělal námořní blokádu a Rusy vytlačil, respektive ty jejich zbraně z Kuby vytlačil. A to znamená, že ten jejich příklad, ten příklad používaný na Ukrajinu je zcela mylný. Karibská krize je příklad, že je třeba na Rusy zatlačit a vyhnat je tam, kde je chceme mít. Ne, počkejte, ještě poprosím. Pane Kotene, jestli můžu, já vím, že máte v popisu práce, ale jako politik, prosím, odpovědejte na tu otázku, kterou jsem vám položil. Mě by zajímalo, kolikrát ještě musí Putin lhát ohledně výhružek a jadernýma zbraněma, abyste přiznal, že to není pragmatický politik, se kterým má smysl v tuhle chvíli vyjednávat, nebo brát seriózně jeho výhrušky. Já se obávám, že ten váš přístup je trošičku naivní, protože myslet si, že někdo, kdo velí jaderné velmoci, že jako se bude tady na váš názor ptát, tak to asi tak nebude. A skutečně on si udělá to, co si vyhodnotí, že je v zájmu bezpečnosti Ruska nebo něčeho jiného. Každopádně, pokud chcete nějaké záruky, že se tak nestane, tak já vám je dát nemohu, protože s Putinem nejsem v žádném spojení, nikdy jsem nebyl v Rusku a v podstatě to, co se děje v Rusku, mě víceméně nezajímá. V případě, že by nebyl tento konflikt, tak bychom tady měli v Evropě bezbřehý mír, měli bychom tady růst HDP a všeho možného, bylo by všechno zalité sluncem, ale bohužel tak tomu není. Je krize i na Blízkém východě, jasně, která bohužel tak, může přerůst taky v nějaký další větší světový konflikt. To byla odpověď, prosím. Já tady k tomu doplním to, co jsem už jako říkal, a to je to, že podle mě ta obezřetnost je v pořádku, ale samozřejmě potřebuješ to brát jako v potaz jenom prostě procentuálně třeba, no jako ne, jako nepřehánět to, že jo. Dobrý večer, Pavel Matějka. Pane Otýpko, nezlobte se, ale proč říkáte jenom polovičku pravdy? Sám víte, že ty rakety z Kuby byly staženy po vzájemné dohodě, když je stáhli z Turecka. No. Tak ale jsou je ta usadu tady mladý. Neříkejte, že jenom na nátlak USA, že je stáhli sami od sebe Rusové. Ne. Po vzájemné dohodě, že je stáhnou i z Turecka. To byla dohoda. Aby to věděli všichni. Aby jsme hráli fair na obě strany. Že není to jenom černý, jak vy říkáte. Dobře, zmizely ruské nebo sovětské rakety z Kuby. Budeme podporovat Ukrajinu zmizeli. Do posledního Ukrajince. Když ale sám víte, že Ukrajincí. Ten konflikt s McCainem v roce 2014 vážení, pojďme. Ano, nebudeme vzniknul chodit. Tak. Já to možná to jenom rozebrat. V tom má pravdu ten týpek, ne? Že jo? Že to ozbrojení tak bylo vzájemný. Po domluvě, tam tomu předcházela totální blokáda Kuby. Tak to je ta jedna a potom začal tárat o tom, že Ukrajina se bude bránit do poslední Ukrajince. Že měl pravdu, my jsme taky Slováky. Ještě jednou? Že měl pravdu částečně, kdyby tehdy Kennedy nenařídil tu totální blokádu Kuby, včetně toho sestřelit jakoukoliv ruskou loď, která se ke Kubě bude snažit přiblížit, tak by se nezačali spolu domlouvat na tom. Ok. Nepočešťovali, nebo jsme jim nehrožovali. Jim šlo o Luhansko, Doněcko, aby měli svoji autonomii.
A věřte tomu, ano, že to může být koneč během doopravdy měsíce. Tohle už je samozřejmě propaganda. A jak je musel Henlein bránit? Vzpomínáte si, jak Henlein bránil ty ubohé sudeťáky, kteří tady trpěli pod tou knutou Čechů? Já bych zdovolil... Vzpomínáte si na to? Nespomíná to. Takže vy byste tedy vlastně Doněcko, Luhansko dal Rusku. Ano, já bych dovolením ocitoval... Teď tam vzniknul ten konflikt kvůli tomu, že jim zakazovali ruské školy, ruské mluvy. Jo, to aby jsme to na Slovákům přeci nikdy nedělali. A to víte jistě? Ano. Toto? Ano. Já bych prosím tady pána Spudeka... Odzbrojení bylo vzájemné, ale USA plánovali rakety stáhnout z Turecka tak jako tak, pokud vím. Jo. Děkuji za informaci. Rád jenom seznámil s několika řádky memoranda Budapeštského z roku 1994, které uzavřelo Rusko, Spojené státy, Velká Británie a Ukrajina. A to v souvislosti s tím, že Ukrajina se tehdy, a to je taky důležité v té souvislosti, zřekla svého jaderného arzenálu. A tam se tyto signatáři zavázali. Respektovat ukrajinskou nezávislost a suverenitu, pozor, v rozmezí tehdy platných státních hranic. Kde byly tehdy státní hranice? No víme, včetně Krymu. Zdržet se hrozby silou nebo použití síly proti Ukrajině, podepsalo Rusko v roce 94. Zdržet se použití ekonomického nátlaku na Ukrajinu ve snaze ovlivnit její politické směřování. O čem je tahle válka? Snaha ovlivnit politické směřování Ukrajiny někam jinam než do ruského Chomoutu. Zdržet se použití jaderných zbraní. Řešit případné použití jaderných zbraní na půdě Rady bezpečnosti OSN. Tyhle principy Rusko porušilo 10 let poté, když obsadilo Krym. Platili pro Ukrajinu a Ameriku. Ale Ukrajina žádné cizí území nezabrala. A Amerika bombardovala bez mandátu OSN. A ještě jsme to nazývali humanitární. Počkejte, ale to pletete hrušky s jabkama. Já mluvím o Ukrajině. Pořád se držíte vzájemných mezinárodních vztahů. Já se držím... jste ty citoval. A to samé se stalo i na Jugoslávii. Toto je mezinárodní dohoda, kde... Já to teda teďka zastávám, potřebuji se zeptat. Jo. Chápu teda správně, že on tady prostě argumentuje klasickou argumentací, že Rusové to porušili. Jo, ale Amerika to porušuje pořád. Chápu to správně. To je o tebe autismus, že jo? To je prostě jako argument, který můžeš vytáhnout, ty vole, prostě bude všat, že jo? To je, já nevím, úplně k ničemu. Ono se to těžko porovnává, to jsou dvě rozdílné situace. No já mám zatím hlavně pocit, že by se lidi úplně zbláznili, jakože to, že tady prostě Rusové jsou banda čuráků, neznamená, že Američani jsou jako lepší. Akorát to jsou naše spojenci, ty vole, prostě, že jo, tak jasně, že dneska nebudeme, ty vole, tady nějak takhle jako hrotit a to, že se Amerika ve spoustě těch věcech jako dělá, co chce, tak to víme, že jo, prostě no. No hlavně... Sice to tak je, ale poukazuje to na fakt, že koukáme na jednu stranu. No, ale my se na ní koukáme kvůli tomu, že my řešíme konflikt Ukrajina-Rusko. Chápeš? Takže zrovna v tomhle případě jako se koukat na to izolovaně je naprosto v pořádku. Kdybychom se bavili třeba o Blízkém východě, tak tam je to zajímavější. A tady bych řekl, že to je docela jednoduchý. Hochy, promiň, pojdej. Ne, že třeba jako porovnávat to s bombardováním Srbska je trošku něco jiného, protože Amerika na to, nebo Amerika, na to dostalo mandát. Že má zasáhnout. No. Od OSN. No, OSN takže... taky je banda čuráků, ale to je zase ta diskuze na jindy, jo. Jo, to já souhlasím, určitě. No, ten zásadní rozdíl je ten, že tam mandát OSN dostali a potvrzeně tam probíhala genocida nevím, které menšiny. Bosenců. Ano, tam probíhala prostě potvrzeně genocida Bosenců, ty lidi, kteří tehdy spáchali, tak dneska sedějí za to. A nic takového se v Luhansku ani v Doněcku nestalo. A ještě argument toho, že Doněcko a Luhansko chtělo svou svobodu, svou nezávislost, tak kvůli tomu se tam vlastně stala, jako ta občanská válka proběhla. Tak v tuhle tu chvíli už je to část jako trochu sporný kvůli tomu, že sice Rusko jako jediná země na světě uznala, možná potom Severní Korea se přidala na chvíli, nezávislost Doněcké a Luhanské republiky, to bylo 22.2.2022, a potom minulý rok, tak po těch referendech, tak už dneska Luhansko a Doněcko jsou oficiálně součástí Ruské federace, už to nejsou samostatné republiky. No jestli akorát my to jako nepřiznáváme, že jo. No. Já myslím, že to uznává v současnou chvíli asi jenom Rusko a Severní Korea. Já bych vážně udělal to referendum o tom královci, kurva, prostě fakt. Ještě tam Kuba, Venezuela a pár zemí v Africe. Takový ty anální státy. A Sýrie, to ještě lepší.
Rusko se svým podpisem zaručilo tohle ano. všechno respektovat a do 10 let to porušilo xkrát. To jsou ty mezinárodní mluvy. Luhansk a Doněck tenkrát a dodnes jsou součástí Ukrajiny. To, že tam žije rusky mluvící obyvatelstvo, je jiná věc. Jo. Ale to, co vy říkáte, že se tam vyvražďovali Rusové, to je součást ruské propagandy, nezlobte se, to je prostě narrativ. To je narrativ, který se tady šíří kým asi. No Kremlem, samozřejmě. Pane Dvořáku, nezlobte se na mě. Nezlobte se na mě, já píšu o Ukrajině vlastně 10 let. Jak jsem to tady zastavil, výborný argument, který jsem někdy slyšel, tak je to, že v momentě, kdyby se musel připojit k Rusku všechny lokality, kde žijí Rusové, tak by se k němu museli připojit i Karlovy Vary. A to není úplně ideální. Dal jsem poklady. No hlavně by se musel odpojit vlastně, část Ruska, že jo? No, doslova. Poklady pro jednu politickou stranu nebudu jmenovat samozřejmě. Nebylo to náhodou SPD? Určitě, ne, určitě to nebylo SPD. Bylo to na Slovensku, nebudu zmenit. Jo, tak to ještě proč. No, bohužel. Pro vás možná pěkně. Ano. Tak pojďme, no, váš samozřejmě, názor, samozřejmě. Vyjadřete názor. Kdo začal bombardovat Doněck? Já se vás zeptám. V roce 2014, kdo začal bombardovat Doněck? Já bych řekl, že ruská vojska, která se vydávala za doněcké separatisty, když pane se snažila Botáte, vytlačit vládní pane vojsko Botáte, z Doněcka. Pane Botáte, myslíte vážně, jako ve vší útry. Ne, to myslím. Myslíme to úplně smrtelně vážně. Naprosto vážně. Myslíme to úplně smrtelně vážně. Kdo když obsadil Krym? Asi krymští Tataři, nebo jak? Se svými diverzanty a dělali tam bordel. Jako, Rusko, jestli něco umí, tak je to diverze, jak je to rozleptávání vnitřní struktury, to je všechno pravda, ale není pravda, že tam probíhla jakási genocida vůči ruským mluvícímu obyvatelstvu. To je prostě opravdu jenom ruský narativ, který měl ospravedlnit porušování té smlouvy, nic dobře. Jiného. Dobře, a ještě jednu věc. Vy říkáte, že se má bojovat vlastně proti Rusku vlastně, jak se říká, do poslední Ukrajince, pochopil jsem to. Já jsem říkal do té chvíle, než se Ukrajinci rozhodnou, že už nechtějí bojovat. Do té říkali doby, to dokud to bude. I tady kolega to říká. Ne, to říkáte vy. Takového neříkal. Ne. Já se zeptám, kdo z vás byl na vojně? Já jsem to nestihl o 2 roky. Staré matadory, jste vás mladý. Já jsem to o 2 roky nestihl. Byl někdo na vojně? Díky bohu, že je v demokracii. Díky bohu. Když ti dojdou argumenty, začni mluvit o vojně. Mě strašně baví to, že vypadám mladě mezi těma lidma prostě, to je neuvěřitelné. Přitom já jsem 2x starší, než ty vole půlka našeho ansámblu tam, jo. Proč podporujete vojnu? Vy jste nebyli na vojně, co o tom víte? Když tam máš 12-letou Kermita? Tak počkejte, vraťte to ještě tam a potom budete vy. Vraťte to, prosím. Ne, prosím, dejte to tam a jenom, potom... Abyste věděl, já jsem konkrétně ruský občan. My jsme, jako naše rodina jsme utíkali a já jsem díky bohu nemusel jít teďkon na vojnu a nemusel jsem vraždit Ukrajince, právě protože tady, na rozdíl od Ruska, máme trošku víc svobody. Takže mně teda osobně přijde, že důvod jako jakkoliv marginalizovat ty problémy, které jsou na Ukrajině a říkat, že my chceme jako do posledního Ukrajince bojovat, ne, my chceme, aby ti Ukrajinci měli tu suverenitu, autonomii, svobodu, rozhodovat se o svém území. To je všechno, co my tady říkáme. A tam je nějaká svoboda? No, kde je vyšší než v Rusku? Ukrajině, tak poprosím, protože... Abych normálně zaved zpátky tu vojnu, jenom proto, abych nasral týma. Tady máme paní Nazar, která je Ukrajinka. To je můj hlavní argument pro zavedení povinné vojenské služby. Dobrý večer. Já chci říct takovou věc. Направду в Україні є свобода. І в Україні була свобода слова. Не було то, що було в Руську. В Руську, яко не було демократії, яко не було свободи, так і до тієї доби нині. Але як пан Жекл, же яко не було русських школ, не були русські отиски, жадних не було. Були теж і на Западі України, і в центрі України. Всюди були русські школи. І жадних утисків нігде руску не мало. Я хочу вам жість, що українці, 10 мільйонів українців, які бидлю в руску, вони не мають жодну українську школу. Ті, які працювали в руску, які те руску поставили на ноги, які будували бам, які робили Тюмень, вони не мають жодної школи. Але в Україні... Kolik potřebno, tolik ruských škol bylo. Ano. A paní Nazar, mohla byste se vyjádřit k tomu? Potřebuji překlad. Já jsem by taky člověče poprvé nerozuměl a už jsem to potom pochopil. Ona říká to, že na Ukrajině vždycky byly ruské školy, ale v Rusku žádný ukrajinské školy nejsou. Což to taky je docela zajímavý jako rozdíl. Jo? Takže oni de facto jako na Ukrajině šli těm Rusům, kteří žili na Ukrajině vstříc,
Ale to, že v Rusku žijí Ukrajinci, to nikoho nezajímá. Jestli mě chápete, jo? Tohle bych teda řekl, že je strašně jako krásná ukázka té mezinárodní politiky. Jo, jako prostě úplně what the fuck. Co si myslíte o názorech, že by se Ukrajina měla vzdát části území, aby se zachránili třeba, jak říká, lidské životy Ukrajinců? Dívejte se, mám 3 dcery, mám 6 vnuků, mám 3 zetě. Řeknu mu jednu věc. Já chci, aby všechny oni byly živé. Ale chci, aby moje děti... Вони будуть всіх в Україні. Ніхто не хоче в Європу. Вони мають раді Україну. А ми відправили туди в Європу. Проч я? Протож, коли почала валка, я була немоцна по ковіду. Я не могла ходити, я не могла нікам і до того схранку. А жекл зять, я не можу вас однести до того схранку. Протож, Київ бомбили, а я не можу вас однести. Розумієте? Прото я сам туди. А коли б було трохи інак, я би була з ними. А ваш зять є на Україні? Є, і всіхне підпорує, і всіхне працює для того, аби Україні, направду, не було та валка. Але це ж ракети довгого долету. Україна нині окупант. Україна не вальче з руськими людьми. Україна вальче єном з тими вояками, які прийшли на землі України. Ano, tak pan Bláha chce reagovat, prosím. Ano, jenom paní na... Já to tady doplním, že to není úplně pravda, ale to už je asi semantika jenom tohle, jo. Jinak samozřejmě tleskáme a pokračujeme. Má pravdu u počítače válečníci a pak jde v průzkumu vyjde, že by nebránili republiku? Jo, tak to určitě tak dopadne. Je to pravda? No počkat, ona říkala, že válčí Ukrajinci akorát s vojákama, který jsou na ukrajinském území, tak Ukrajinci jsou na ruském území. Tam válčí s Rusama, chápeš? Kursk třeba, přesně. Proto říkám, to je semantika prostě, jo, jako reálně už ten konflikt je jako trochu dál, než aby to bylo jenom jako, že Ukrajina brání svoje území. No tak víš co, 2 roky to bylo prostě takhle. No jistě, říkám, semantika. Fakt je to semantika, jenom prostě, no. Ale Ukrajina určitě brání své území, akorát provádí operace i mimo své území, to je celé. Ale jinak všechno dělá pro svou vlastní obranu. Jen to, co říkal Hochy o mandátu OSN k bombardování Jugošky. Nic. Mandát nebyl. Ať nikdo nebrečí, že někdo lže, tak to uvedeme na pravou míru. Na to nejednalo v rozporu s chartou OSN, ale žádný mandát nemělo. Jo, takže u toho humanitárního bombardování v vozovkách tak na to jednalo jakoby na svojí pěst, jo. Já se toho potřebuji doučit, já jsem se k tomu ještě nedostal. Včera jsem si koupil knihu o Jugoslávii, ale bude to ještě chvíli trvat. OK. Takže teda, když to hodně jako zjednuším, tak prostě ten zásah, který tam byl, tak teda bralo na to jako humanitární věc. Ok. Děkuji. Aha, na vás se reagovat. Já chápu, já Ukrajinci lituju všechno. Prostě přestaňte lidi blokovat, to je zajímavý. Na to je mezinárodní zločinecká organizace, která za poslední 30 let způsobila 23 válek. Můžeš mi je prosím tě vyjmenovat? 23 válek? Dáme je dokupy, chlapi? Nedáme. Logicky. 23 válek. To je docela hodně jako náhodný číslo, sakra. Jako možná, že ozbrojených konfliktů. A tohle je moc. Kolikže tam definoval ty roky? 20 let. Za 20 let 23 válek? Ne, za 30 let 23 válek. 30 let válek. To je dost. Tolik jich vůbec bylo během 20. století. Což vůbec jako není pravda, že jo? No tak ale zase, to je jako asi úplně jedno. Já vím. Hlavně rozlišujeme mezi NATO jako organizace a členské státy NATO, které si dělají nějaké své vlastní záležitosti. Ano, to je důležité poznamenat. Tady naši proruští spoluobčané hází na to jako společný deštík na všechny, ale pokud se nějaké členské státy rozhodnou něco udělat, tak to vůbec nesouvisí s NATO jako velením obrany celé Severoatlantické aliance. Bitva o Falklandy třeba takový krásný příklad. Mm-hmm. Tam se zapojila jenom Anglie. Jo, jako NATO jako celek, tak se účastnilo pokud jim 5 konfliktů. A to byla v 50. letech válka v Koreji, v 90. válka v Bosně a v Hercegovině. Mm-hmm. 99 bylo, myslím, Kosovo. 2001 až 2021 byl Afghánistán. Jasně, po dvojčatech.
a 2001 až vlastně doposud, tak je to občanská válka v Libii. Jo. Ještě Irák. Ještě Irák, no. A důležitý rozlišovat, válku v Iráku začaly hlavně Spojené státy a potom na vyžádání tam potom přišli ostatní. Tak jsem to bral, že se do toho nevkládalo od začátku na to. No prostě, kdyby si chtěl jako dojít tomu číslu, tak by se k němu asi došel. Že on je akorát rozdíl mezi válkou, ozbrojeným konfliktem a potom nějakou vojenskou intervencí, že jo? Dobře, prostě to uzavřeme tím, že na to je špatný a pokračujeme. Ale válka je vaše, ne naše. To byl zase výborný klip. Já vám řeknu jednu věc. Kdysi tak bylo, kdy řekli, ale v Abcházii byla válka, v Gruzii byla válka. A můj manžel, který už zemřel, řekl, podívej se, válka přijde do Krymu, protože Putin není ten člověk, s kterým se možná dohodnout. Ano. On je lhaš. Já vás chápu. Ale ten Putin, on přijde v Evropu. Jak dlouho vás budeme podporovat, jak dlouho tady budete. V 68. jste přijeli s tankama a teďka jste přijeli BMW. Ukrajina nepřijela s tankami. Já jsem tady chtěl normálně tomu týpkovi jednu vrazit, když jsem to doslyšel. Chtěl reagovat. Naštěstí jsem tlustej a nemobilný, takže... Ne, prosím. Říkám fakty, vole, jo. Já bych poprosila, aby pan ministr zareagoval na to, že pan Bláha má názor, že to není jeho válka. Jo, je to mezi občanů. Děkuji, že mám slovo a dovolte mi, že budu osobní. Já bych se opravdu strašně styděl, že bych vypustil z úst něco tak odporného, jako jste řekl právě. Ale pane ministře, já vám něco řeknu. Každý může mít svůj osobní názor. Názor je, že je to odporné. Ano, ano, tak pro vás je to, jo, jako jo, odporné. Odporné to není. No, vám to nepřipadá mě, ano, já jenom říkám svůj názor, mám slovo, dostal jsem slovo. Ano, já neustouzím pana Bláhu. Ano, já jenom říkám, že vyslovit tézi, že to není naše válka, ale ukrajinská válka je něco, co opravdu musí znít velmi libě v Kremlu. To je přesně to, co potřebují. Na Ukrajině jsou zákopek a tady jsou bohatí Ukrajinci a žijou si jak nevím co. Proč jdou teda pomáhat na tu Ukrajinu? Všichni jezdíte do Kyjeva, tak proč tam všechny, tak tam asi teda válka nebude, když všichni se už byli v Kyjevě. No já třeba nebyl v Kyjevě. Řeč je trošku nesouvislá, pane Bláho, já tady pořízení mám vybrat, ale chtěl bych říct, že ten spor mezi tím, jestli se bránit nebo ne, je starý jako lidstvo samo. A já si netroufám být výmluvnější než generace filozofů a myslitelů přede mnou. Vzpomínáte si, čím končí hra Karla Čapka Matka? Vzpomínáte si, čím končí? Tak to je moje odpověď na tady ty pacifistické hlouposti, co tady šíříte. Děkuju. Vím, že máme svůj názor. Chce zareagovat? Ano. Když máme všichni svůj názor, tak jsme... Tak jsme ruský trotli. To je vaše. To je vaše. No, to slyším furt. Kdo říká o něco? Toto alepkování je právě špatný. Tak jsme ruský trotli. To je váš názor. Vaši politici, to říkají furt, věčně. Já to tady jenom k tomu doplním. Já jsem tady o tom mluvil s panem Dvořákem a fakt si myslím, že to tady jakoby opravdu nezvlád, kde dle mýho názoru by bylo správně vysvětlit, že ta válka je naše, protože nám zdražil plyn kvůli Rusům, nám zdražila ropa kvůli Rusům, doteďka je problém s nějakou leteckou dopravou kvůli Rusům a takhle bychom mohli pokračovat dál a dál a dál. Takže na základě toho, že ta válka má přímý dopad na nás, ať už ekonomický nebo jakýkoliv jiný, tak je to naše válka. Jo, a mně pořád přijde, že se nejsme schopni jako na tomhle tom shodnout a je to úplně neuvěřitelný. Doslova v momentě, kdy ti dvojnásobně zdraží energie a je to doslova jako kvůli válce na Ukrajině, tak teda koho je to válka, ty vole? WTF? Prostě. Já bych určitě řekl mnohem důležitější než ceny energií. Rusko proti nám přes dekádu vede válečné operace. Technicky vzato, my jsme s Ruskem v hybridní válce. Já tě zastavím, tohle to lidi nezajímá. Ty lidi zajímá to, kolik platí za benzín a za energie. Já jsem právě kvůli tomu teďko chtěl jako říct, že jasně je to nějaká hybridní válka a to se docela špatně vysvětluje těm starším a tak dále, ale v momentě, kdy ty máš tady přímý dopad, tak by se měl lidem vysvětlovat ten přímý dopad. Tak přímý dopad jsou mrtví čeští občané, které tady ruské síly zabily ve Vrběticích. No. Akorát, že na to, co může být, na to, co je reálnější než mrtví čeští občané?
Já bych tomu mám tě na to odpovídat, si vole, radšas. Já vím, že to je řečnická mezi námi, tenhle pan důchodce by to nepřijal. Jak tomu pár čísel, cena ropy v současné chvíli je asi o 10% nižší než před válkou, cena zemního plynu je o 53% nižší než před válkou a cena elektřiny je o 22% nižší než před válkou. Teď už naštěstí, ano. A teďka to měla být jako kontraargument na to, že to není naše válka, nebo jenom jako... Ne, tak jenom jsem dal pár čísel, že to bez Ruska jde, i když někteří lidé z Německa třeba tvrdili, že ne, a někteří lidé... Jo, tohle chápu. Pana taky tvrdili, se, že ne. Spíš se jako teďko zase vrátím zpátky k té ekonomii. Jako ta válka stála jako český občany a slovenský a všechny ostatní jako strašně moc peněz. Akorát ono se to většinou jako nějakým způsobem propašuje do všech možných těch jako spendů, který ty třeba nevidíš. No. Dobrý. No, takže... Hlavně jsme se dostali do situace, která ještě před pár lety jako byla pro nás relativně nepředstavitelná, a to, že bychom měli levnější ropu, než je z Ruska, a nikdo by nás tím nemohl jako politicky vydírat, když se mu to hodí. Má to někdo argument, že to není naše válka? Mě by to celkem zajímalo, člověče, tohle. Jako protože fakt mi přijde, že jako co jiného by jako měla být naše válka než tohle, teda upřímně. Jestli mě chápete. Odkud teď vlastně máme ropu, je to různé, třeba je to různé, no. Spojených států, Saudské Arábie a podobně. P-A-G-G-E-R-S. Tak pravděpodobně zapojení české armády by bylo víc. Dobře, ale to se pohybujeme už na nějakém spektru, kdy řekneme ano. To jsou ty červené linie, že jo? Už zase teďko, no. Možná hnědý dokonce, ty vole, už v ten moment. A ty tu vidíš válečení, vojáky v ulicích, střelbu a tak dále? A počkej, ty potřebuješ vidět střelbu v Praze, aby si dokázal jako si to spojit s válkou? Prosím vás, podívejte se klidně na Wikipedii, kolik je druhů války. Těch druhů jsou možná i desítky řádově. A ta aktivní, kdy se střílí, to je vlastně jenom jeden z těch mnoha druhů. A války jsou ten typ, který proti nám vede Rusko, tedy hybridní, ale je válka třeba ekonomická a další. Studená válka. Teplá válka. Přesně tak. Takže opravdu nepředstavujeme si válku jenom tak, že se musí střílet v našich ulicích před barákem. To už je ten poslední, to už je ta poslední fáze. Přesně tak. To může říct stejně, že je naše válka je v Izraeli? To je zajímavý argument, člověče. Jako týká se nás to politicky. Já si myslím, že válka v Izraeli tak je něco jiného kvůli tomu, že v Izraeli tak válčí náš spojenec. A nemyslím si, že by ta válka měla na nás přímý dopad. Tam je nepřímý dopad toho, že když se válečí, tak se třeba zase zdražuje benzín a tak dále. Jako pochopitelně, jako že OPEC zdraží, protože může, kreténi. Ale nemyslím si, že by to mělo jako přímý dopad. Da. Úplně stejně se můžeme bavit o tom, jaký zájem měl průměrný obyvatel Iowy v roce 1945 na osvobozování nějaké československé Plzně. Ale prostě rozhodli se, že je potřeba to udělat, že se jich to týká, a tak nás osvobodili. Prostě teď je zase řada na nás, abychom my pomohli někomu jinému. Kdo potřebuje naši pomoc, a je to v našem vlastním zájmu. Jako bylo v zájmu i toho občana Iowy v roce 45 porazit Německo, tak teď prostě je v našem zájmu zatlačit zpátky Rusko. Ale to nechápeš, Kambeku, prostě důchody jsou malý. Chápeš to? Ty prostě nechápeš potřeby a problémy normálních lidí. Já jsem to musel říct, sorry. Jo, to jsem to možná jo, je to jasný, ale... každý natahuje ruku a no. chce. Samozřejmě, jakože když přidáš důchodcům důchody, tak ti to přidám mnohem více. Můžu na to odpovědět? Jedno, že teď zdražení energie je přímý dopad a najednou není přímý dopad zdražení benzínu, vyber si. No, v momentě, kdy začala válka na Ukrajině a my jsme byli nucení se odstřihnout od Rusu, tak to byl přímý dopad. Tak jsem to myslel. Jo, že tady to byl jako přímý dopad, jako konkrétní, že jo. Ale ten Izrael, tak tam už to bylo podle mě nepřímý. Tam to byl dopad prostě jako toho, že se někde válčí, tak se prostě na chvíli zdraží ty vole benzín nebo ropa celkově, že jo. Tak jsem myslel. Ach bože, ty jo. To je totálně jako bordel tohle. Něco bych tomu jako člověče jiného řekl, no. Ty myslíš, že když Amerika teroristickým útokem odpálí Nord Stream a zautočil na ekonomiku EU? Hele, pokud tady budeš říkat takovýhle věci, tak prosím tě vytáhni důkaz, jo. Nord Stream, pokud vím, tak je ještě pořád jako nedošetřený. S tím, že se tady spekulují nějaký jako nějaký covert ops, který to udělali.
a poprosil bych zdroj z nějakého úplně ideálně jako uvěřeného webu. Zatím máme poslední informace, že to udělali Ukrajinci. Ano, přesně tak. Je to reálná fotka? Hitler na nás nezaútočil. Proč útočíme na Hitlera? Proč ne mír s Hitlerem? Evropa pro Evropu, Amerika pro Ameriku. Ano, jde o... Kámo, takže lidi byli takovýhle píčusové vždycky? Ježiši Kriste, kámo. Petře, samozřejmě byli, akorát sociální sítě jim dneska umožňují se vyjadřovat a zdržovat se. Bože můj. Po první světové válce, nebo vlastně i před první světovou válkou, Amerika razila heslo, že Amerika se stará o Ameriku, Evropa se stará o Evropu. Jo, Amerika pak zasáhla v první světové válce, ano, a potom se zase odmlčila. A chtěli, aby se Evropani starali sami o tu Evropu. Spojené státy v meziválečném období byly hodně izolacionistická země. Oni v roce 39 si schválili takzvaný Neutrality Act, což bylo o tom, že nebudou zasahovat do žádných jiných válek a politik jiných zemí. Ale potom to v roce 41 museli porušit, když zaručili Japonci. Yeah. On tam byl docela velký tlak veřejnosti, ale prezident věděl, jaká je realita, takže dělal takové spíš tajnější kroky k tomu ozbrojení Ameriky a jejich spojenců, ale právě byl tam takovýhle ten pacifistický tlak velký. Já se kdyby zůstal u Hearthstone, ty vole. Byl by klid. Měl bych taky ten idealistický náhled na svět, že všichni jsou chytrý. A pak zjistíš tohle, kámo. To je fakt hrůza, ty vole. Četu ty čtyři věrné diváky. Šest bych je chtěl. A byl bychom spokojení, kámo, chápeš, jo? Ale prostě tohle je fakt hrůzeno. A ty jak pacifisté se dostávají hodně vysoko. Po tom, co Japonci 7. prosince 1941 napadli Pearl Harbor, tak druhý den kongres hlasoval o vyhlášení války Japonsku. A přesto, to, i přesto, že se stal Pearl Harbor, nebylo to hlasování jednohlasné. Našla se nějaká pacifistka, která byla, jestli se nepletu, jak proti první světové válce, tak proti druhé světové válce. Prostě to, že někdo napadl Spojené státy, zavraždil tisíce Američanů pro nějaké pacifisty, senátory, nebo jestli to byla kongresmanka, nevím. Mm-hmm. Prostě nechtěla vyhlásit válku Japonsku, chtěla si to nechat líbit. Já to jako tady přečtu. Ty jsi to vážně nevěděl. Já jsem nevěděl o tom, že byly takovýhle protesty s banerama. Tuhle fotku jsem nevěděl. Samozřejmě jako si dokážu asi zamyslet nad tím, že určitě byly asi nějaký protinázory, protože je to asi standardem, že jsou nějaký protinázory, jak já jsem nečekal, že toto jako fakt existuje. Teda. Bože, jako takováhle fotka, že existuje. To je šílenství. Zajímavý to je ještě teda kvůli tomu, že pokud vím, tak ona byla teda opravdu jako veliká propaganda proti Hitlerovi v Americe. Jakože, nebo propaganda, říkejme tomu, já nevím, informační kampaň spíš než propaganda, že jo. A na základě toho jsem jako tak nějak vytušil, že Američani to jako chápali, ale no, lidi nebyli nikdy moc jako chytrý, no. Víš co, ono je to jak, ono je to plus minus jak teď. No jasně. Vem si průměrného Američana a zeptej se ho, jestli ho zajímá Evropa. No jasně, zajímá. jasně, no. Jako průměrný Američan tak se stará o sebe a o to, co se jako děje většinou v jeho státě. A Amerika jako taková je tak ohromná, že vlastně je vůbec nezajímá zbytek světa. Jakože oni vidí, jo, tady se válčí na Ukrajině, jo, tady se válčí v Izraeli, ale že by je to jako opravdu zajímalo, to jako úplně ne, no. Chápu, no. Jako poměrně Slováka, Čech, nebo ono je spíš člověče strašně zajímavý vidět to, jak vlastně všechny tyhle ty konflikty se vždycky akorát vrátí zpátky k tomu, že prostě lidi fakt jediný, co zajímá, tak je, jak se mají oni. A je otázka, jestli jsme někdy schopni se z tohohle toho jako z frabu dostat ven, no. Protože my v dnešní informační době, tak se tady prostě můžeme bavit o, já nevím, inkluzi LGBT lidí a o tom, že bychom měli jako prostě vnímat ten svět trochu jinak a tak dále, ale přitom jako vlastně lidi jsou pořád stejný, no. To je úplně hrozně zajímavý, to jo. Zrovna třeba v Americe je zde velký volební téma, je, no, tam já třeba mám právě kvůli tomu veliký problém s Harris, protože ona je docela propalestinská a mě fakt strašně vytáčí jako celý ten pole demokratů na tu válku, kdy prostě oni se snaží být takový jako neutrální, protože TikTok děti podporují Palestinu, ale to se necháme na jindy prostě, jo. Pojďme se tady jako radši vrátit k té Ukrajině, kde to je jednoduchý.
jenom říct, že to, co vy říkáte, by se v Kremlu strašně líbilo. Ano, ano. Tak zareaguje pan poslanec Koten. Pane ministře, až ta raketa sem přilítne, jsem zvědavý, kde vy budete, na Sešilách nebo kde? Víte, já jsem zvědavý, kam bude, kam půjdete. Ten Putin to i zahájí. Takže vy sám počítáte s tím, že nás Putin napadne. A dneska říkáte, Ukrajino, nebraň se. Já říkám, že válka ne. Já chci mír. Tak proč mě vyhrožujete, že se přiletí Putinova raketa? Já jsem se vás ptal, kde budete, až ta raketa se přiletí. Já říkám, že budu tady, ale já se ptám, kdy podle vás přiletí ta Putinova raketa. Vy jste nachystán, že Putin zaútočí na Česko? Jestli budete Ukrajinu nebo Rusko takhle provokovat, tak za chvilku tak bude. Ano. Tak, jestli bych mohl... Poprosíme pana poslance jestli bych Kotena. Mohl nějak zareagovat, ne, tak my jsme tady sklouzli v podstatě úplně k něčemu jinému. Já si osobně myslím, že aby bylo ukončeno to utrpení obyvatel Ukrajiny, tak je nutné skutečně co nejdříve zahájit nějaké mírové rozhovory mezi oběma státy. Myslím si, že tady může být nějaký moderátor, ať už to bude americký prezident, nebo ať to bude Turecko, ať to bude někdo jiný. Ano, ale dříve, nebo později, dobře, se bude muset začít jednat. Okruhu, jak dojednat mír. Všichni tak. Chtějí mír. Jak byste si to představil? Či to je moc hezké. Ale jestliže tedy budeme trochu věřit tomu, co říká Kreml, a to je, že oni o mír stojí, ale teď určitě ne, dokud nebude docíleno jejich cílů, to je tedy obsazení nebo získání toho území, které chtěli, a bezpečnostní záruk, to znamená, že Ukrajina nebude v NATO, pak možná budou jednat buď o příměří nebo to, takže toto by, na toto byste přistoupil. Jak byste je donutil myslím, k tomu míru? Já si myslím, že bezpečnostní záruky musí mít úplně všichni, to je za prvé, za druhé. A to znamená... Prosím tě, Hochy, kde se dal týpkovi za N-word 60 vteřin? V případě, že... Jdemu dvě permy. Se o tom nezačne ani jednat, tak ani není možné predikovat, jaké záruky bude možné vyjednat. A takže oni podle my se tady chtějí jednat? My se tady teoreticky bavíme, co by kdyby. Vysoce pravděpodobně se čeká na to, kdo bude zvolen za prezidenta ve Spojených státech, protože je evidentní, že Donald Trump si dává za úkol ten konflikt ukončit co nejdříve. Takže uvidíme, jak to dopadne. Věříte? Tak věřit. A víte, on, já on si vzpomínám na jeden český film s Borkem Polívkou, který taky věřil, ale... Ano, ne, ale já jenom, že já on věřím. Zatím nevíme, jestli bude zvolen a zatím co neřekl žádný recept. Nechci vám kazit na hladu. Realistický recept, ten plán, který zveřejnil, je prostě hloupost. Já si osobně myslím, že i když o tom uvažuje pan prezident Petr Pavel jako o nějakém řešení, které může nastat dříve nebo později, tak předpokládám a připustil to i prezident Zelenský, že k takovému řešení možná dojde někdy na podzim letošního roku. Uvidíme, jak to dopadne. Byl Ale bych opravdu to mluvíme rád. O tom jednání, ne o ano, tom, že ano, Zelenský ano. nepřipustil, že by dal... to území ukrajinské. Ano, a jaké budou podmínky, to si musí skutečně dohodnout ty dva státy mezi sebou, s tím, ano. že tam a kdo bude je nějaký přiměje, silný... aby spolu jednali. S tím, že tam bude nějaký jde. Silný moderátor. No. Co se týká... Tím, že dáme Ukrajincům dalekonosné střely. Tím jeho donutíme, aby sednul k mírovému jednání. Tak, zareaguje pan generál a potom... My se tady bavíme o mírových jednáních, ale zapomínáme na eventualitu, kterou já nepovažuji úplně za marginální, to, že se může ukrajinská armáda zhroutit. A to potom přinese úplně jiný výsledek. Měli bychom být připraveni na tuto eventualitu, co to bude znamenat, nějaký zamrzlý konflikt se všemi negativními věcmi na desetiletí. V Evropě máme pár malých zamrzlých konfliktů, které někde Britům slouží k fešácké službě na rozděleném Kypru, ale to teď vážně, tohle to je problém, který bychom měli zvažovat a měli bychom o tom velmi uvažovat. Takže ani jedna strana po mém soudu nechce jednat. Přesně tak. To je zřejmé. To všechno, to, co slyšíme, jsou jenom nějaké řeči. Ukrajinci si nemůžou dovolit vzát, jak by asi vypadal Zelenský, kdyby řekl, tak je tady 100 000 mrtvých chlapů a o všechno jsme přišli, ale to stejný ten Putin. Přece nemůže říct, no tak jsme si tady zastříleli na Ukrajině a vrátíme se zpátky, nic mít nebudeme. Otázka je prostě, jestli je ta situace samotná nedonutí k tomu,
ale to nebude ještě tenhle rok a příští rok se obávám, že je taky ještě velmi, velmi jaksi optimistické. A zase výročí ale... Zaludov, ahoj at Czech Cloud. Očekáváš zítra nějaký další zásadní volební fiasko pro vládu, nebo si myslíš, že teď druhé kolo bude vyrovnanější, co se týče této vlády a například hnutí ANO? Já si myslím, že to zítra pozbírá hnutí ANO a bude to další referendum o vládě. Ale uvidíme, protože jde se volit ještě zítra. A jde se volit ještě zítra a myslím se, že bude zajímavý vidět to, jak se to rozhodne. Ta fronta se může zhroutit a to bude teprve velký problém. Já s vámi, pane generále, dneska tak. Už po druhé velmi souhlasím, jenom předtím jsem souhlasil s tím, že příliš pozdě a příliš málo a teď říkám ano, ta fronta se může zhroutit nebo ta armáda, ale přeci tomu nezabráníme tím, že přestaneme Ukrajině dodávat podporu. Ale já přece neříkám. Aby to bylo jasné. Ale znovu opakuju. Jestli tohle nechceme, tak... Prosíme, pan Kvapil. Tohle tu nejsou jednoznačné řešení. Pan Kvapil. Pane Šandore, já jenom se... Dobrý den, já vás zdravím, já se jmenuji Robin Kvapil, jsem filmář a dělám si rád názor, tak říkajíc, jakoby na vlastní oči. Vy jste říkal, kdo byl v armádě, abych se vás chtěl... Jo, já tady doplním, že tady podle mě má pan Šandor jako pravdu v tom, že to se klidně může stát a že je dobrý s tím počítat taky. Že jako obecně mi přijde, že on mluví o takových jako docela rozumných stavech, které se můžou stávat. Tak byli jste ve válce teďka na té Ukrajině? Já jo. Byl jsem tam dvakrát, byl jsem třeba v Kyjevě po dopadu raket na tu dětskou nemocnici a v rámci projektu Svědectví 2024 bych vás chtěl pozvat, dostanete kameru a můžete přinést svoje svědectví přímo z té války, nebo pane Bláho, pojedete s námi, ať můžete přinést to svědectví. Já vím, jak dopadla ta raketa na tu onkologickou. Já vím, jak dopadla ta raketa na tu onkologickou nemocnici. Já to vím. Pojedete s námi a přinesete to svědectví z Ukrajiny. Jo. Najdete v sobě tu sílu, nebo je to něco jiného to říkat jenom vlastně v pozici České republiky? Tak asi pan Bláha nechce do... Ukrajinci mají odstřelovací rakety mezi činžákama, kde když ji vystřelili, musí programovat. Ta Bláha, raketa se otočila a spadla na nemocnici, na onkologickou nemocnici. Se střelili zrovna, který Ukrajinci sami. Verzi a přinesete ji z Ukrajiny. Zahraniční. Jestli si na to kouknete. A každého z vás bych k tomu rád vyzval. No, na jakém webu? Chápete, co když byl... Na českým webu, ne? Takže tady ano, jsem lžou. Ale co když ten web byl dezinformační? Rozumíte? Tak. No. Dezinformační nebyl. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Já to tady jenom řeknu, že pokud vím, tak to s tou raketou je totální dezinfo, že byla sestřelená. A my jsme se konkrétně bavili, že... A to musela být jako řízená střela, protože by nedávalo smysl, aby dopadla konkrétně tam. Je to tak, chlapi, že jo? No hlavně oni tam dopadli dvě středy vedle sebe. Dvě dokonce tam byly, že jo? No. Tady se přímo nabízí otázka po téhle jeho odpovědi, jak s těmihle lidmi chceš diskutovat. Blbě. A proto já s tebou nesouhlasím v tom, že i takový lidi by měli mít prostor. Zejména ve vysílání České televize. Hele, já ano. Se člověče ale obávám, že je daleko horší jim ten prostor nedávat. Protože, já zkusím zase vysvětlit ten rozdíl, který už jsem tady říkal mnohokrát, jo. Ty, v momentě, kdy víš, že takovýhle názor ve společnosti je, tak aspoň toho člověka můžeš face to face s něčím jako kontestit, nebo respektive s ním jako nějak argumentovat. A já neříkám, že to vždycky jako jde vyřešit, ale je to aspoň nějaký prostor. V momentě, kdy všechny tyhle ty lidi zakážeš, cenzuruješ a vyhodíš je někam prostě mimo, tak se bude dít úplně to stejný, ale bude se to dít mimo jako ten veřejný prostor a bude to výrazně hůř kontrolovatelný. Takže mně přijde, že je daleko nebezpečnější ty lidi ignorovat. Nebo respektive zakazovat, jestli mě chápete. No jo, ale ty udáš prostě nějaký fakt, který máš prostě podložený z několika zdrojů. No jasně. On ti řekne, že on ty tvoje zdroje neuznává. Tím pádem dobrý, ten ale fakt tak tam, nemá pravdu. Prosím, ale tak pořád jsi jako herec. A je co to, hochy, tady nejde o to přesvědčit toho konkrétního člověka, tam jde o to prostě pořád jako mluvit rozumně s argumentama, s podloženými informacema. V takový moment, tak už je potom na lidech, aby se jako rozhodli, čemu věří. Chápeš mě? Jako, ty prostě nemůžeš ty lidi jako, ty nemůžeš ty lidi zakázat nebo vyhodit, to prostě nejde. Jože, máme nějaký jako červený čáry my, jakože třeba podpora nacismu, hajlování a tak dále, tak to je zakázaný. To je naprosto jako v pořádku, ale v momentě, kdy se prostě bavíme o něčem, jako je tady třeba, nevím,
podpora Ruska a podobných jako jiných dalších věcí, tak prostě pojďme se o tom normálně bavit a to je za mě naprosto OK. Já si myslím, kdybys vystoupil ze své sociální bubliny, ty zjistíš, že ty lidi nejenom nelze přesvědčit, ale s nimi nelze ani diskutovat. Já jsem teď byl na povodních v kraji Razovitem a můžu ti říct, víme, jak tam dopadly volby, jasně. S těmi lidmi nejde diskutovat. To je prostě mnohdy nemožné. Jako tady tenhle ten pán, slyšeli jsme tam úplně nesmysly o nějakých řídících střelách mezi paneláky, nebo co to tam říkal, jak s takovým člověkem chceš diskutovat. Ale tak jako prostě potřebuješ to pořád dělat do prdele práce, jako žijeme v nějaký společnosti, jo, ve který teda evidentně vždycky, vys ten Hitler jako post, byli lidi, kteří byli divní, tak prostě s těma musíš komunikovat. A to jako znamená, že je přesvědčíš, chápeš? Úplně podobně na tom jsou třeba lidi, co propagují plochou zemi. Ty máš prostě fyzikální důkazy, že to není možné. A on ti i tak bude tvrdit, že to prostě možné je, no, že on si to doma spočítal. Já tomu rozumím, ale prostě pořád potřebuješ v tom pokračovat, že jo. Jinak, já to tak tomu do toho ještě doplním jednu věc, jo. Já si myslím, že my se teď bavíme jako o špatné skupině lidí. Ty máš nějakých pár procent lidí, kteří jsou jako úplně za Zenitem, tak ty jsou už jako úplně mimo. Ale my se teď bavíme o tom, že to máš nějakých třeba 80% lidí, nebo 40% lidí, kteří jsou jako na nějakém názorovém spektru. A my se teď bavíme o této skupině lidí. Jo, já to zkusím vysvětlit trošku ještě šíř. Jo. Hele, když jsem byl v Bruselu, tak já jsem dostal takový hodně široký průzkum okolo Evropské unie, který se říká Eurobarometr. A de facto z toho vycházelo, že ty máš nějaký názorový spektrum. Máš třeba 5% lidí, kteří jsou jako absolutně proti Unii, a pak máš třeba 5% lidí, kteří jsou jako eurofederalisti, kteří jsou jako vždycky za a vždycky proti. No, tak tyhle ty lidi škrtni a jdi trochu dál a najednou zjistí, že ty máš třeba 15% lidí, kteří jsou jako hodně pro Unii, pak máš 15% lidí, kteří jsou jako hodně proti Unii, ale zase jako chápou, že to třeba má nějaký výhody a potom uprostřed tak máš nějakých třeba 40-50% lidí, kteří jsou tak jakože lehce pro a nebo lehce proti. A tohle to je právě ta skupina lidí, kterou ty oslovuješ takovýmhle pořadem. Chápete mě? Takže to že ty teď jako, nevím, tady komunikuješ proti panu Bláhovi, tak to jako neznamená, že ty teďko přesvědčíš těch 5% lidí na té úplně jako krajní škále, ale můžeš třeba jako dát nějaký druhý názor člověku, který je někde v těch 50%. Chápete mě? Jo, já tě chápu, jenom to je prostě ten klasický název toho grafu. No. Prostě máš škálu od 0 do 200 a nejvíc lidí bude prostě mezi 50 a 100. Yes. Normální rozvržení. Yes. No je to, co říkal ten, já si bohužel nespomenu jméno toho jeho funkce, ani jeho jméno, ten, co řekl, že jsou svině některý. Pojedete mi jméno? Ještě jedno. Ten, co řekl o těch podporovatelích Ruska, že jsou svině. Petr Novet, Foltín. Foltín, že Foltín. Jsou prostě spousta kategorií těch lidí. Jsou prostě lidi, kteří se prostě chytli na tu cílenou ruskou propagandu. Tu lidi, kteří se chytli následně, jako když to řeknu, jako přes koleno. A pak jsou prostě lidi, kteří jsou jako vyloženě prostě ti svině a dělá jim radost, když prostě na ukrajinskou nemocnici spadne raketa. No a co s nimi jako uděláš? Tak prostě idioti, no. Já si myslím, že v tuhle tu chvíli, já nechci říkat, že pan důchodce sedící na křesle, jehož jméno jsem úspěšně zapomněl. Blaha. Je v té kategorii svině, ale myslím si, že s lidma, který spadají do kategorie svině a je jim jedno, jestli to je ukrajinská nebo ruská raketa, ale jsou prostě za to, aby umírali Ukrajinci, protože prostě nemají rádi a ať žije Rusko, protože oni potom, až nás Rusko obsadí, budou donášet na Čechy, který s tím nesouhlasejí a budou se mít jako estébáci za komunismu, tak tyhle ty lidi bych prostě nezval do těchto těch pořadů. Ty jsou tady kvůli tomu, ty by tam šli kvůli tomu, aby prostě přitahli co nejvíc lidí na svou stranu a podrejvali prostě systém. Já tady celá subjektivně řeknu, já v tomhle pořadu, co tady sledujeme, nevidím nějaká ta reálně srozumitelně podaná fakta, tak aby si ta nerozhodnutá část populace mohla
utvořit ten svůj obrázek na tu stranu reality. Já tady prostě slyším obrovské množství dezinformací a úplných nesmyslů a ta fakt to tam nějak úplně zapadávají. Já tě to vysvětlím, jak jsem se o tom bavil s Jílkovou. Ono máte slovo, tak nemá být o jako nějakým detailním rozboru toho tématu, no to není čas. Ty se snažíš zvednout to téma, aby se o něm bavili lidi ve společnosti. Chápeš? Jo. Takže proto se tam třeba zadají tématy, jako je držení zbraní, výše důchodů, sociální dávky a tak dále. Prostě jako totální mainstream. Tam de facto jako hledáš. Ona Jílková ten dosah má, aby to dokázala zvednout. Dobře, tak já zkusím k tomuhle svému názoru říct takový jako B, a to je to, že asi souhlasím s tím, že pokud máš člověka, u kterého máš podložený, že to je opravdu jako proruský šířitel propagandy, tak bych ho asi nezval. Chápu. Jakože možná, že skutečně máš jako nějaký úplný okraj jako té křivky, že už jako to je za moc. No. Ale zase já teďko vycházím z toho, že jsme aktuálně ve válce. I když počkej, to je taky zase člověče kravina tohle, že jo? Protože ty, když to neuděláš, tak ten člověk bude zase argumentovat tím, že si ho nepozval a bude argumentovat svoji pravdu někde jinde, že jo? Tohle není řešitelný, sakra. Ty lidi budou argumentovat pořád něčím. Když ho pozveš, tak tam bude do nekonečna opakovat, že no. To byla ukrajinská raketa, že Ukrajinci vyvražďovali Rusy na Donbase. No. A je mu jedno, jestli toho oponenta tím přesvědčí nebo nepřesvědčí, protože jemu ty peníze na ten účet potom cinknou tak jako tak. A když ho tam nepozveš, tak to začne zase klasicky být fialová totalita. Vidíte, oni nechtějí pustit jiný názor. No, já mám pocit, že prostě ta je fakt jako není do toho žádná jako jiná cesta, no. A jako na cestu tam taky nezveš. Dobrý, nacismus je zakázaný. Pojďme se prosím mát bavit o něčem, co je legální v tomto státě. Takže komunismus. Ano, nevidím důvod, abychom neměli debatu demokracie versus socialismus třeba. Úplně super za mě. Měl být socialismus stále legální. No ale legální je. Může o tom klidně být debata, chápeš? Proč ne? Petře, proč je komunismus legální, když může zavít smrtí než nacismus? Že byl ve správnou chvíli. Já jsem taky prosím tě viděl ten dokument a chápu to. Já mám osobně pocit, že to je kvůli tomu, že ty průsedy, které se děly v Evropě, tak nejsou tolik známy ve zbytku světa a kvůli tomu to pořád prochází. Stačí takováhle odpověď? No, nestačí. Já ti řeknu, že tady se nejedná jenom o Evropu. Komunismus se řešil i Africe. Dobrý, samozřejmě nikoho nezajímá Afrika, pokračuji. Čína. No, milionů odpověď, lidí zabila jenom industrializace Číny. Tady máš odpověď na to, no. Já bych prostě na závěr řekl svůj soukromý názor, že pouštět v živé televizi naprosto jasně prokazatelné lži není podle mě ta cesta k tomu, jak lidi přesvědčit o pravdě. To je můj názor. Můj názor je ten, že nepozvat ho a nechat ho křičet někde na Telegramu o tom, že fialová totalita a že nechtějí pustit druhý názor, je pro společnost méně škodlivé, než ho do té televize pustit, aby tam ty lži šířil, protože si myslím, že to bude mít daleko menší záběr a efekt na ostatní lidi. Tady souhlasím s Kermitem, že prostě jim nedáš ten prostor oslovit více lidí. Ale nemám na to číslo, kokoti, ale furt jste sympatičtější než Jirka Parouba. No, ono je jednoduchý vyblejit ze sebe x dizatek lzy. Jirka Polčaně zabere strasně kasu. Proto, když pozves někoho, kdo tam celou dobu lze, tak mu davas akorát prostor a nejsi schopnej mu všechno, co rekne v tom case, co mas vymezenej vyvrafil z Goodman. Jo, tak já chápu, že samozřejmě jako v tomhle tom pravda si tahá, jak se to říká, pravda tahá za ten kratší konec, jo, v takovýhle moment, no. To máte stejně jako s plochozemcema, i vy šíříte pro content jejich blbosti kvůli contentu? No, to já nesouhlasím. Mě spíš jako zajímá, z čeho to vychází a prostě v momentě, kdy se na to jako dokážu podívat, tak se na to dokážu udělat vlastní názor. A prostě můj názor je na to, že to je prostě banda hovadin, která se vytvořila jenom kvůli tomu, aby měli ty chlapy, který to šíří, samozřejmě chlapy, že jo, nějaký jako antisystémový narrativ, že jo, k tomuhle. No, hele, chlapy, asi se nedohodneme a to je úplně v pohodě, no. Fakt mám jako pocit, že tady tohle to jako škálování společnosti nás prostě zabije časem. Ale říkám, to je asi jedno. To je známý paradox, aby tolerantní společnost
Měla by být tolerantní společnost tolerovat netolerantní lidi? No, dobrá otázka, ty jo. Já si nesouhlasím tím, že nedáš takovým lidem prostor, to může vyeskalovat něco horšího a to nechceme. No, já mám bohužel v tom jako úplně stejný názor, no. Mně prostě přijde, že jako v situaci, kdy každý je schopný si na něco udělat názor a každý je schopný se podívat jako na argumenty z obou dvou stran, tak jsi schopný se podle mě jako daleko líp edukovat a podívat jako na tu realitu. Samozřejmě problém jako je v tom, že dneska že na tomhle nebyl jako úplně stavený i ten informační systém. Jak jsme se třeba bavili s Urzou o těch školách, že jsou tam jako prostě pořád témata, které se vyučují, jakože tohle je super, ale nemáš jako takový ten, nemáš tomu to kritické myšlení. A myslím si, že jako zakazovat ty názory je prostě hrozně špatně. No. Jako dobrý, tak prostě slyšel jsem tvůj názor, i debilní. Vyřešeno, pokračujem. Ty se nemůžeš spolíhat na to, že všichni dělají svůj názor. Lidi jsou hloupí a líní. Já tomu rozumím, ale to by podle mě neměla být jako... jak to vysvětlit? Jako argument, že lidi jsou hloupí a líní, by podle mě neměl být argument, jakože pojďme zakázat tenhle a tenhle a tenhle názor. Chápeš? Že ani za předpokladu, že ten jeden názor je jako evidentně nebo jako prostě usvědčeně jako škodlivý? Tak asi záleží jako jak škodlivý. Já třeba dokážu pochopit jednu věc, abychom teda se na něčem shodli, tak je to, že v momentě, kdy se opravdu jako domluvíme na tom, že jsme s Ruskem v hybridní válce, což jsme, jo, a domluvíme se na tom, že ta válka opravdu je naše, my jsme toho součástí, ač nepřímo, tak jsme toho jako součástí, tak úplně bych asi jako nezval do televize lidi, kteří jsou jako otevřeně proruský. To dokážu jako pochopit. Třeba. Jestli se chápem. A teďko, to by nebylo kvůli tomu, že já bych chtěl potlačit jeho názor, ale kvůli tomu, že jsme v té hybridní válce. Už se chápeme? No je to v tu chvíli podkopávání národní bezpečnosti. No jasně, to je de facto kvůli národní bezpečnosti, přesně tak, no. Že to už je zase podle mě úplně jako jiný level té komunikace. Proč by člověk nemohl být proruský? Protože podporujeme Ukrajinu a potřebujeme, aby to Ukrajina vyhrála, protože nás to stalo strašně moc peněz do píči a já chci jít na záchod. Bože můj. Zasraný Rusové. Tak hochy, víš na co je čas? Na špatné vtipy. Jasně tak. Tak začni. Já si rychle najdu nějaký dobrý. Já si naopak hledám jen ty špatné. Mám takový jeden teologický. Kermite, víš, proč Ježíš nebyl tesař jako jeho otec? Nevím, hochy, pověs mi to. Protože měl děravé ruce. No jasně, nemůže jíst lentilky. Ach jo, měl jsem hrát videohry, tam mi bylo úplně jedno, že půlka mého chatu jsou proruský a druhá půlka proukrajinský. Tam byli kreténi úplně všichni, až jim to bylo úplně jedno. Tak, pokračujem. Pardon. Slyšíme se, chlapi? Slyšíme v pohodě. My jsme tady mezi tím pobavili chat. To jsem rád. Prostě pan Bláha podléhá těm dezinformacím. Rusko tady vede hybridní válku, informační válku a vy jste tomu bohužel podlehnout. Všichni jdou do Kyjeva, přijedou tam odsaď a nic. A nic. Všichni politici jdou do Kyjeva, tam si podej ruce a jdou domů. Já bych chtěl taky poděkovat panu generálovi za tu myšlenku, kterou tady... Jak jste dostal nabídku, tam jet, tak tam jete. Do Kyjeva přijedu. Tak můžete jet do Kyjeva. Ano. Chcete? Chcete jet? No, tak klidně bych jel. Jo, no, budeme se těšit. Dobře. Já jenom povím, jak už vysoká. Ano. Bohužel mě na Ukrajinu nepustí. Důvod vám můžu ukázat venku, ale musel by se vyslet. Ten důvod. Jsou tam nějaké zákony, které bohužel porušuju a... No, ale to není hezké, že porušujete ten Ukrajinu, no, stejně, no. On má na sobě vytetovaný, myslím, že hákáš nebo tak něco. Nejsem si jistý. Já jsem právě, že absolutně nepochopil, kam tě mířil, tak jsem se tady chtěl zeptat více lidí, jestli jako vědí, o čem mluvil. Takže fakt to bylo kvůli tomu, že má vytetovaný hákáč. Jo, jo, přesně. A teď přece Ukrajina je fašistický stát, tak by ho tam měli uvítat spíš, ne? Hele, to je složitý, no.
Ach bože, ty. Kromě, ty chceš, aby ty teorie dávaly smysl? Proč do jeho názoru zatahuješ logiku? Přesně tak. Pravda, pardon, se omlouvám. Ale umíte si představit, že kdybychom jako my čtyři dali dokupy nějaký Ukrajina update, který by byl prostě jenom pro ruský, tak by to mělo hrozlivý views. No jako kdybychom dělali Ukrajina update jenom z ruský propagandy, tak jako je to by bylo fakt masakr. Ale hlavně by nám úplně tleskali v komentářích ty lidi, jo, protože je skutečně dobrý update, ty vole, děkujem. Tak by to asi šlo. Lidi? Však Slováci, ne? Ještě jednou? Jo, Slováci, pardon. Co říkal lidi, říkám Slováci. Jo, bože. A ano, Xaver by měl konkurenci. No a čáče, u Xavera to je strašně zajímavý. Já mám totiž pocit, že Xaver naprosto jako pochopil, co vlastně jako je ta jeho silná stránka a jenom to jede. A funguje to neuvěřitelně dobře, ty vole. No. Xaver tam bohužel nebyl už v té české televizi, když jsme přijeli, protože on parkuje na místě pro postižený před hlavním vchodem a to bylo prázdný. Tak jdem. Tak, paní Hulko, jenom aby nezanikla ta myšlenka, kterou řekl pan generál. Prosím pěkně, pan generál má naprosto pravdu. Ukrajina může prohrát. Pokud ji budeme nedostatečně podporovat, tak může prohrát. A umíte si tady přítomní, prosím vás, představit, co se stane, kdyby náhodou Putin vítězně napochodoval do Kyjeva a do Lvova a potenciál Ukrajiny, včetně té nejsilnější evropské armády, integroval do svých ozbrojených sil. Umíte si představit, v Evropě nějaký potenciál, který by tu spojenou ukrajinskou a ruskou armádu dokázal zastavit? Polska, klidně. No, klidně ne, no ale je to to nejsilnější. Slováci mají 17 tanků, my máme 35 tanků v bojové službě. To je strašný, ty vole, tohle. Máme. No ne, já, nemíchejme, prosím, tak pěkně, nemíchejme, prosím, zakonzervované jednotky. Abychom nestrašili, nechme... Řekneš nám ty reální, prosím tě? Zhruba. Určitě to teď nechci střílet z hlavy, ale bude to... Jsou to stovky, desítky? Ne, určitě desítky, ale ne 13 nebo 17. Jo, prostě je to hruza. Je to hruza. No odpověď generála. Ano, ne, já chci generál, jenom říct, máte tomu... pravdu, pane generále, a my musíme udělat všechno pro to, ano, aby se tak ukrajinská armáda nezhroutila. Ano. To je všecko hezké. Tomuhle já rozumím. Ale co to znamená v praxi? Když my ty zbraně nemáme, tak si to pro boha přiznáme, že je nemáme. A že i kdybychom je měli, tak jim je všechny nedáme, protože je potřebujeme mít tady. Vzpomeňte si debaty na patriotech. Některé země prostě odmítly, že jim ty protivzdušné systémy nedají, protože je sami potřebují. Možná, že se obávají, já úplně si tak nejsem jistý, že Putin chce zahrát celou Evropu, že na to nemá sílu, ale možná se toho obávají a proto chtějí mít vlastní obranu zajištěnou. Také si vezmeme, že sklady jsou vyprázdněné, zbrojní výroba nefrčí, banky nedávají žádné úvěry na zbrojní výrobu. Tohle je realita světa. Takže říkat, dáme jim všechno, co je hezké, teď je otázka, co vlastně jim můžeme dát, ale nedáme jim ty bojovníky, ty tam prostě chybí. A nevolám potom, abych se vrátili odsaď. Ale prostě ta realita tam na té frontě taková je a výcvik nových ukrajinských vojáků je bohužel mizer. Tak, prosím. Děkuji za slovo. Já jsem jenom chtěla k panu Bláhovi, že tedy ta válka na Ukrajině, to je taky naší válkou, jo, pane Bláho, abyste to věděl. Ale chtěla bych se zeptat pana generála, který je takový zkušený matador. Prostě většina ukrajinských vojáků není ochotna se vzdát ani kouska území, ani části území. Oni tu válku považují za boj, za svobodu, za nezávislost, za právo na sebeurčení. A jenom se chci zeptat, co vy si myslíte, jestli opravdu, kdyby pustili kousek té Ukrajiny, nějakou malou část, jo, tak jestli by skutečně to Rusko přestalo prostě mít další ambice. Jestli by ho to fakt zastavilo. Já si osobně myslím, že ruská ambice je Podněpr. Představa, že Rusko bude ovládat celou Ukrajinu, je velký problém. Logistický, finanční, gerilová válka, partizáni. Je to recept, jak pozbudit Západ znova proti Rusku, pokud by zabrali celou Ukrajinu. Tím víc by vzbudili odpor Západu proti těm plánům. Já si myslím, že to je můj názor. Cílem ruské agrese je rozbít Ukrajinu a zabránit vstupu Ukrajiny do NATO. To je můj názor. Tohle je jejich hlavní cíl. Stejný protektorát, jako je Bělorusko. Protože Bělorusko Rusové ovládají, aniž by tam investovali jediný puk. Prosím. Ale můžu, chlape, jenom otázku, proč teďko pan Šandor říkal Podněpr? Jakože za nimi je to jako tak moc nemožný to vzít tu Ukrajinu?
A tam jde o geologii. Nebo pardon, geografii. Jo, Dněpr je prostě tak silná mezera, že je jednodušší se dostat k němu, než přes něj. Je to prostě přirozená přírodní hranice. Rozumím. No, takže by to dopadlo tak, že by Rusové vzali Ukrajinu pod Dněpr, pak se tady na 10 let pauzu a pak pokračovali třeba. Já bych si ještě dovolil doplnění k tomu, co tam zaznělo předtím. Kdyby opravdu Ukrajina padla a celé ukrajinské území obsadili Rusáci, jak moc by se nás to dotklo? Rusko tvrdí, že je schopné sestřelovat velká letadla na 400 kilometrů. Když si odměříte 400 kilometrů z území Ukrajiny, tak to znamená, že my ztratíme schopnost létat nad Ostravou. My ztratíme schopnost létat klidně i nad Brnem, na brněnské letiště. Jako nás se to dotkne extrémně. No. Tak z Brna stejně nikdo nelítá. Akorát takovýhle argument by měl zaznít v té televizi, tyhle přesky, no. My opravdu ztratíme nad výraznou částí České republiky schopnost létat a nás to vůbec netrápí. Samozřejmě, no. Je to přesně bezpečnostní riziko. OK, jdem dál. Tak dobrý večer, Utal Kučera. Já bych chtěl tady paní vysvětlit z Ukrajiny, v jaké se nachází situaci nekomfortní. Jo? Je mi velice líto teda, že jste se musela kvůli tomu, čemu jste sem přijela, tady pít, ale vy jste bohužel se stala obětí pana Zelenského, to za prvé. Za druhé jste se, protože pan Zelenský vás do této nekomfortní situace dostal, celou Ukrajinu, pak to byl Washington a Londýn, jestli si to pamatujete. Ne, a jenom... Za druhý, tato válka, tenhle konflikt, pane Kučero, to je obrovský biznis. Jenom, prosím, když říkáte díky panu Zelenským a podobně, podle vás tedy Putin nenapadl Ukrajinu? Napadl? Ale musíme se bavit o tom, co se stalo ještě předtím. Ano, takže musíme k tomu měl důvod? Ne. Prosím? Měl k tomu důvod podle vás? Pokud ho někdo chtěl... Měl k tomu důvod, jako když se na to podíváš z jeho pohledu, tak tomu měl důvod. Ale to pořád bych nebral jako validní důvod. Sadit? Koho? Vladimíra Putina z jeho pozice. A pokud... Poslouchejte, tam jde o to, že ten Washington i ten Londýn měl zájem na... místo Vladimíra Putina dosadit někoho jako pan Zelenský a v tu chvíli by Rusko někdo vykradl a vydrancoval. Tak, kdo prosím chce a či chcete odpověď? Konflikt je biznis. Musím říct, že tu myšlenku, že zlý, zlotřilý Washington chtěl sesadit Putina z trůnu, s tím jsem se ještě nesetkal. To je skvělý úspěch, pane kolego. Gratuluji vám k téhle myšlence, je opravdu novátorská. Ve skutečnosti je to tak, že v čele Rusku je zločinná smyčka, která nedokáže tu zem pořádně řídit a proto potřebuje kolem sebe šířit konflikty, proto potřebuje vytvářet vnějšího nepřítele. Oni se všemi příjmy z ropy a plynu vedou Rusku do pozice rozvojové země. Jsou to naprostí lůzdy. Dobře. Tak. A proto vyvalili konflikt na Ukrajině, aby se Ukrajina nedostala do Evropské unie a na vlastním příkladu jim neukázala, že to jde. Ano, tak chcete paní Nazar ještě reagovat, že ráda bych, aby pan Bouša taky promluvil za vámi. Prosím. A to byla výborná odpověď. O nové zkratce, čím se jakoby člověk díl na to kouká, tak prostě zjistí, že Rusko je vlastně země, která je ve strašném rozkladu. Kdyby ta země zažila jako nějakou, nevím, modernizaci, revoluci a tak dále, tak by to bylo asi hodně zajímavý do budoucna. Je ta mafie? Mafie je v každém státě. I u nás. Prosím, pan Bouša. Takže já se nestačím asi ani divit. Já tady celý vysílání poslouchám pro kremelské pohádky. Poslouchám tady pana poslance, který straší důchodce. Pan, s dovolením, pan Bláha. No, tak vy, jsem důchodce. Vy jste říkal, že jste důchodce. No, to je jedno. Ale až vy budete v důchodu, tak na to mi ani nebudou. Vy jste zneužit strachem. Musíme přestat strašit lidi. Všichni společně musíme přestat. Já, pokud tady bylo něco řečeno o tom, že se bojíme ruských výbojů směrem vůči nám, já se jich nebojím. Vladimír Putin tak to vyhrožuje neustále. Já skutečně, Putin se bojí dvou věcí. NATO a Řeporí. Podívejte se, tady skutečně, ne, vy jste byli zneužiti Ruskem. Já si dokážu dát jedna a jedna dohromady, ale dejme tomu někdo náhodně, nechci urazit strašnice, ale třeba dejme tomu nějaká náhodná, já nevím, nějaký jména, třeba
Charlotte, Lucie, tak jako ty si nedokážou udělat jedna a jedna. Prostě lidé se bojí, tak nestrašte, pane poslanče, prosím, lidi. A vy tomu strachu nepodléhejte. Děkuji. Tak ne, já poprosím, aby reagoval pan poslanec. Já jenom, že i pan generál Šándor je obezřetný k tomu případnému rozšíření konfliktu. Já si skutečně prosím. Myslím, že nějaké silácké řeči pod dojmem nějaké vyhrané bitvy na počítači asi úplně nepatří tady do toho pořadu. Samozřejmě to, že jsme schopni uvažovat o krok nebo o dva dopředu, tak to je věc, která může nějakým způsobem nastínit, jaký bude vývoj. Máme tady generála ve výslužbě, který má obrovské zkušenosti. A samozřejmě ty zkušenosti přicházejí s věkem, takže já bych tady nebagatelizoval oprávněné obavy lidí, kteří se mohou bát o život svůj, život blízkých a podobně. Samozřejmě podle zdrojů BBC si generál poručník Alexander Solfrank, já jsem si to tady vytiskl, protože je to tedy z logistického vedení na to, tak podle zdrojů BBC a Daily Mail připravuje plány hromadné evakuace a záchrany pro případ budoucí války s Ruskem. To je zpráva, kterou teda otisklo BBC tak a Daily a já Mail. Jenom prosím, nechci strašit skutečně nějakou proruskou propagandou, ale napsali to západní tak, média. Pane poslanče, pojďme, abychom opravdu nestrašili. V tuto chvíli nic takového nehrozí, pane generále. Vy jste mluvil o těch zbraních. Můžeš, promiň. Já bych tady chtěl říct, že úkolem ozbrojených sil v době míru je připravovat se na válku. A ozbrojené síly musí mít připravené scénáře a jak na ty scénáře reagovat, kdyby se cokoliv stalo. Takže pokud dojde k nějaké situaci, my musíme být ready a okamžitě jednat. To je jako kdybyste řekli, že hasiči trénující na požár chtějí požár. Prostě ten hasič musí, když nehoří, se vycvičit a když hoří, tak už prostě musí jednat, musí to mít nadrilované. Tak úplně stejně vojáci jsou připraveni na válku. Yep. To není strašení. To je jako to, že se hasič připravuje na požár, cvičí vysouvání žebříku a rozbalování hadice. A já se teď vrátím zpátky k těm názorům. Já mám člověče pocit, že právě kvůli tomu, že se teď, že se posledních 20 let všichni smáli tomu, že by tady mohla být někde nějaká válka, tak jsme nezbrojili. To je člověče možná můj argument. Proč jsme tak strašně v prdeli s tímhle tím. S těma hasičema to je dobrý. No, protože podle mě průměrný člověk je schopný pochopit, že ti může schořet barák. Nebo přesně, že můžou přijít povodně, jo. Ale jakože vysvětlit tady lidem to, že se může stát nějaký konflikt, tak je prostě nahodno. Já bych tomu dodal ještě trochu kontextu, že někdo vypracovává nějaké plány na případ války, tak to jako neznamená, že s tím jako reálně počítá. Spojené státy americké měly do roku 1974 vypracovaný plán na obsazení Kanady. To je pravda. Churchill měl třeba plán na obsazení Sovětského svazu po válce. Ale to byl jediný plán, který se měl uskutečnit a neuskutečnil a nikdy to Churchillovi nezapomenu. Tě operace Unthinkable se měla stát. Měli jsme někdy plán na obsazení Slovenska? Možná ho máme? A měli, aby jsme ho i provedli. V roce 1938 nebo 39 ten přelom. Jo, tak to už je dlouho. My jsme tam vyhlásili stane právo a poslali jsme armádu na Slovensko. No a k čemu nám to bylo, že? No jasně. Nám nedošlo, že na Slovensku žijou Slováci. Prostě pointa je, ozbrojené síly v době míru musí vytvářet scénáře i na nepředstavitelné situace, tak abychom byli ready. Děkujem. Pokračujem. Zbraních dlouhého doletu, kdyby zasáhli nějaký důležitý cíl v Moskvě, ty zatím nebyly povoleny, takže... Já jenom, jo, abychom v klidu, klid. Tak, prosím, tady a potom ještě vy. Prosím. Dobrý den. Já chci ještě jednou připomenout, že vlastně, co se před našimi očima odehrává, to je genocida u ukrajinských lidí a je mi toho hrozně líto. Ale my se měli, a samozřejmě oni si to musí rozhodnout na Ukrajině. My se musíme v první řadě zajímat o naše občany, jestli oni netrpí tím, že nemáme dost peněz v rozpočtu, jak se teď ukazuje, že se stále zadlužujeme. A pana ministra bych se ráda zeptala, jak daleko to vláda hodlá nechat zajít
tu pomoc Ukrajině. Jaký dluh Česká republika, mimo jiné i prostřednictvím Evropské unie, je ochotná akceptovat k tomu, aby tímhle směrem pomohla? A proč také nevyzýváte, když pan prezident na to téma teď zamířil, proč také nevyzýváte k tomu, aby se ten konflikt začal řešit i jinými než vojenskými prostředky? Děkuji. Já nemyslím, že by pan prezident vyzýval, že se má začít jinými prostředky. No. On řekl, že si umí představit a že je realistická představa, že Ukrajina v konečné fázi bude muset obětovat část svého území. A to rozhodně řekl pro rozhovor, to řekl pro rozhovor do New York Times, ale naopak na půdě OSN řekl, že ten tlak se musí zesílit. Pokud jde o náklady, tak je naprosto mylná představa, že míra našeho státního dluhu, respektive schodku státního rozpočtu, je nějak zásadně ovlivněna tím, co nás stojí ukrajinský konflikt. To je prostě absurdní. Pravda je, že vlastně ten dluh vychází z úplně z jiných zdrojů. Je prostě způsoben něčím jiným, velkou výčkou mandatorních výdajů a tak dál. Čili není pravdou, že my se zadlužujeme a upadáme do bídy kvůli tomu, že podporujeme Ukrajinu. To prostě není pravda. A jak dlouho, už tady zaznělo xkrát, dokud Ukrajina bude schopná bojovat a dokud bude stát o naší pomoc. Znova se vracím k tomu, co říkal pan generál. My v té situaci, v které dneska jsme, a která není moc optimistická, souhlasím, jsme proto, že Západ dlouhodobě málo a pozdě poskytoval tu podporu. Ano. A jestli Ukrajina prohraje, je to i vina Západu, který podporovat nechtěl. A já mám dokonce svoji zvláštní, možná trošku schizofrenickou tak představu. Pana ministra, naopak ukrajinští občané, kteří tady pracují, tak do našeho rozpočtu přispívají velmi výrazně oproti té pomoci, které do Ukrajiny dáváme. Takže my na tom naopak vyděláváme jako stát. Prosím, poslední příspěvek. Já to tam možná k tomu doplním. Vím, že to je trochu mimo. Já jsem strašně zaražený, že je jiný, který je schopný vysvětlit to, že Ukrajinci nás sice stojí nějaký peníze, ale dlouhodobě se nám vyplácejí, tak jediný, kdo je schopný o tom mluvit, Rakušan. A já vůbec nechápu, proč. Jo? Tohleto doslova by měla být ta hlavní, první jako důležitá věc, o které se tady bavíme. Kdyby tady teďko nebyli Ukrajinci, tak se tam úplně sesype trh práce, ale úplně prostě. Nám by chybělo 300 000 lidí na trhu práce, a doslova bychom stejně museli dovážet nějaký ty vole černochy, abychom tady dokázali existovat prostě, jo. Takže stejně bychom museli to potom doplnit nějakýma migrantama. Stejně. Já neříkám, že jako teď, neříkám, že za 5-10 let, ale prostě stejně bychom to museli udělat. To je, nás se to vyplatí strašně moc. Prosím. Milberger Jiří. Proč černochy? To je složitý. Den. Já bych reagoval na pana Šandora. On totiž analyzoval jednu věc, že Amerika se bojí svého velmocenského postavení a v podstatě, jak řekl, couvá před Koreou, před Vietnamem, před Afghánistanem a tak mu klesá naprosto kredit jako velmoci. Počkejte, a teď pojďme k té Ukrajině, že opravdu musíme končit. O to, že když nebudou dávat oni tu pomoc, tak jako skutečně, tak výrazně, jak to Američané dokázali v Land and Lease v roce 41 a 45, takže tam vůbec utopili bilion dolarů tomu Stalinovi. A teď pohrobek jeho, Putin, v podstatě takovýmto způsobem vlastně rozvídali tu imperiální politiku. Jo? Ano. To znamená, že skutečně my musíme rozhodně jednat stejně jako v Land and Lease v Americe. Ano. Tak pojďme, to je asi dotaz, nebo jestli... Já s tím nemám problém. Land and Lease je pomoc Rusku na východní frontě. Vyklame to vysvětli, prosím tě. Pomoc Sovětskému svazu. Amerika se dohodla, že bude do Sovětského svazu dodávat jak materiál, tak různou techniku od vlaků, aby mohli přemisťovat armády a podobně přes náboje... A on teda teďko argumentoval tím, že bychom měli to stejně udělat jako na Ukrajině, jo? Ano. A teď to děláme? Ne, v takovém měřítku obrovským. Jako jo, takhle, takže ono to bylo jako opravdu jako veliká kontinuální operace, že třeba prostě Američani jako doslova vozili jako vlakama po Sovětském svazu jako munici a tak, jo. Já tady mám nějaké lehké číslo. Američani zásobovali přes Severní ledový oceán, přes asijské cesty. Prostě všude, kudy mohli, tak do Ruska přiváželi to, co Rusko potřebovalo. Do Sovětského svazu. Pardon, do Sovětského svazu. Jasně. Jo, jakože... A na to Rusové zapomněli. To už prostě nezmiňují. To už se nemá hodně. Čísla.
Bylo to přes 3000 tanků, přes 3000 letadel, přes 70 milionů kusů malorážné munice, přes 40 tisíc tun bot, přes 50 tisíc tun gumy a přes 85 tisíc nákladňáků. Jo, a chápu. Celkově ještě dalších 831 tisíc tun materiálů, strojů na výrobu zbraní a malých zbraní. Takže on to ten pán řekl velmi zajímavě, ty vole. Akorát teda tohleto asi nejsme schopní. No, dokázali bychom jako dát dokupy nějaký takovejhle jako systém? To asi nejde, ne? Dokázali, ale proto není žádná politická podpora. Jo, protože Evropa se je moc slabá, no. Ne, Evropa není slabá, Evropa je rozdělená. Hmm. A jediný, kdo by tohle mohl sjednotit, je Evropská unie, která by na to měla pravomoci. Hmm. Ale my jsme jí ty pravomoci nedali. Bohužel, no. Byla velká chyba. A jsme tam, kde jsme byli. Hmm. A jsme zase zpátky u toho, že v Evropském parlamentu se schvalují papíry, které jsou o něčem, ty vole. Píči, ne, Petře, jsme u toho sjednotit evropské státy. Já bych vyhodil Maďary a Slováky. Tím bych začal a pak bych konečně teda udělal nějakou pořádnou reformu Evropské unie. Byl by klid. No, ono si lidi často neuvědomují, jak obrovský ten lendlease jako ve skutečnosti byl. Hmm. Že prostě během 4 let prostě Spojené státy napumpovaly do Sovětského svazu takový množství materiálu, to si v životě nedokážeme představit. 2000 lokomotiv. 2000 lokomotiv? Přes polovinu paliva, který používal Sovětský svaz do letadel, tak dodávala Amerika. Hmm, tak to je skutečný, jo. A to i jídlo, jako jo, dodávali i jídlo na frontu. Hmm. Pokračujem. Ale to byste měl říct ve Washingtonu, ne mě. Já to nemůžu nějak ovlivnit. Jsem překvapen, jak jste dokázal rozvinout moji myšlenku, že Joe Biden se obává toho povolit použití. Co to má společného s Afghánistánem, nevím, ale vnímám to, ale tohle je věc na Američany, aby si to rozhodli a nepochybně se Čechů na to ptát nebudou. A jenom bych si dovolil také v Evropě, prosím pěkně, protože jestli je něčí problém Rusko, tak je to evropský problém. Nechme Američanům, ať se starají o zbytek světa, třeba například od Tchaj-wan. A my se pro boha postarejme o to Rusko. Ale pojďme, myslíte, že na to máme ty zbraně, jak řekla? A kdo za to může, finance? Že po 2,5 letech ne, války je to nemáme? Vždyť je to 964 dnů ano. A my je pořád ještě nemáme. Jak je to možné? Ano, tak jak je to možné, pane ministře? Ne, já prosím jednou větu. Je to možné, protože prostě Evropa zejména z počátku toho konfliktu neměla ochotu, neměla potřebu, aby Rusko prohrálo, ano. Protože Rusko je obrovský biznis a spousta biznisů chce, aby Rusko žilo dál a byl tam biznis jako vždycky. Já bych jenom řekl, že díky Green Dealu nejsme schopni vyrábět dostatečné množství zbraní ani pro naši obranu, pokud bychom chtěli doplnit ty zbraňové systémy a střelivo a munici, tak by to trvalo několik let. Tak, vážení, toto velmi vážné a tragické téma, bohužel je mi líto, určitě budeme zase řešit a všichni, zase za půl roku, myslím, no. Bychom byli pro to, aby byl ten mír. Všichni. Akorát vědět jak. Tak, milí diváci, příští týden se budeme věnovat reformě sociálních dávek. Ve super chystá téma. Se revize sociálních dávek. Zneužívají se podle vás sociální dávky? Ano. Víte o případech, přijďte je říct. Měli by se žadatelům kontrolovat o ty dávky podle vás bankovní účty? Ano. Má dostat méně peněz než dnes ten, kdo nepracuje? Ano. A je finanční povodňová pomoc efektivní? Ne. Přijďte diskutovat, bude tady přímo pan ministr práce a sociálních věcí Jurečka. Přijďte s ním diskutovat o revizi sociálních dávek a povodňové finanční pomoci. Přihlaste se na telefonu 2 61 13 7766 nebo na e-mailu máteslovo@cskatelevize.cz. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás. Bylo to fakt náročný, podruhý. A vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou. Tak.
Bylo to náročný, ta rozhodně. Ale zvládli jsme to. Já bych to teda uzavřel akorát tím, co jsem chtěl říct teď na závěr, tak je to, že jsem prosím vás domluvený s panem ministrem Dvořákem, že přijde na stream a pobavíme se o všem možném i o tématu té Ukrajiny jako takový. A vedle toho tak mám otázku. Já jsem stihnul ještě se pobavit s panem generálem Šandorem a moje otázka je, jestli vám pozvat taky. Mluvil jsem s ním, velice rád by přišel a já si myslím, že by to mohl být docela zajímavý člověk. Já akorát jako naprosto chápu, že on má takový dost pesimistický názor na tu válku na Ukrajině, ale přijde mi, že je to člověk, který je vnímaný jako bezpečnostní expert a obecně by mě docela zajímaly jako některé pohledy od něj. Já bych řekl, že má realistický pohled na tu válku, no. A v té míře realističnosti je spíš k pesimismu než k optimismu, ale je to realista spíš než pesimista. A tak jako to, co se jako reálně stane, tak to nevíme, že jo. Ale tak jako zase, on dělal přes 20 let byl v armádě, tak asi tuší, že jo. On byl u rozvědky. U rozvědky, jo. Jinak já myslím, že je to výborný člověk na stream, kterým by si mohl popovídat. No, tak jak jsem říkal, já ho zkusím dostat, bylo by to asi velmi zajímavý, no.